Dobrý večer. Já nerad bych nějak necitlivě vás přerušoval prostřed nějakých důležitých sdělení, tak to jenom... Někdy je to věc života a smrti. Jsem jednou viděl paní, ta nastupovala do výtahu a říkala, já jsem dneska tak strašně unavená, že nemůžu ani mluvit. Takhle to řekla. Pravda je, že potom mluvila až... Pak už jsem vystupoval a ona pořád ještě mluvila. Jako. Ale potřebovala to říct. Možná, že tím načerpala tu energii. Takže právě nerad bych nějak... To vy, někdy je to důležitý. Prostě, jo, se nedořeknete nějakou věc a váš vesmír může být vážně ohrožen. Já mám některý klienty, který, když přijdou, jo, tak jsou hodně ve vleku vlastní mysli. Jsou natolik ve vleku vlastní mysli, že třeba i několik let se učíme jenom třeba udělat tečku za větou. Jsou některý, u kterých jsem s tím ještě ani nezačal. Mohlo by to rozbít jejich vesmír. Ale vím, že to není snadná věc. Takže proto se omlouvám, že jsem takhle vám do toho vstoupil. My bychom dneska teda na žádost Honzy pokusili se zaměřit pozornost jaksi po druhé. Myslím, že bychom to mohli označit, že jednou už jsme tady ten večer věnovali tématu šamanismus, který je teda opravdu z určitýho pohledu nesmírně významný a z jiného pohledu jako katastrofální, protože já se pamatuju, že jsem to začal pozorovat tak od roku 92, 93, najednou, jak trošku volněji se ty drogy začaly jako pohybovat prostorem, tak to jste potkávali jednoho šamana vedle druhého. Prostě, jo. Většinou mezi druhou a třetí raní byla Praha prostě jeden šaman vedle druhého. Ráno už tolik ne. Pak v zaměstnáních znovu jsme byli normální prostě otroci, ale mezi druhou a třetí šaman vedle šamana. Tak z tohohle pohledu to téma je jako katastrofální a jako rovnou chci říct, že tohle bych jako vynechal. Jaksi tuto rovinu. Pokud se nám to podaří, jo, to zase nechci úplně slibovat. Včera zrovna říkal Jarda, když jsme se o tom bavili, jsme se o nějakých věcech a on říkal, že se mu vlastně líbí, jak hrajeme tu vizitu, protože v podstatě prodáváme něco, co neexistuje. A přesto si lidi koupí lístky, přesto na to přijdou, žádný představení ještě neexistuje, nikdo o něm nic neví. A pak se ho účastníme. A pak se říkáme, co to bylo. Tam někde bych řekl, že může být styčný bod s něčím šamanským. Já nechci zdržovat dlouhými úvody, ale když jsem uvažoval o tom, jak vůbec vlastně definovat teda to, o čem budeme mluvit, nebo jak se toho dotýkat, tak jsem si říkal, co dělá rozdíl mezi šamanem a řekněme jako běžným člověkem. Nevím, jestli nešamanem. Jo. A musím říct, že jako velmi děkuju tady za tenhle, když Bůh řekl, budiš světlo, zvuky existoval, to považuji za jeden z nejlepších vůbec jako koanů. A myslím, že k Budhovi víc než patří. A já jsem si vlastně říkal, že ono to je, že jo, říká se, že šaman byl ten muž toho ducha. Nebo je, jo, to je ten muž, který vlastně má to napojení na toho ducha. Nebo na svět duchů, jo, na duchovní svět. Ale jako je někdo nějaký člověk, který nemá napojení na duchovní svět? Nemohl by tady být. No, neudržel by se vůbec v těle, kdyby neměl napojení na duchovní svět. Takže asi v tomhletom je, jako je těžký hledat ten rozdíl.
Ale protože jsem v životě už pár teda lidí potkal s jistým přesahem tohoto typu, tak já jsem přesvědčený o tom, že každý z nás je vlastně vyzýván, nevím jestli dnes a denně, i když bych řekl, že ano, v každém momentu vlastně. Jak říkal jeden ten šaman tomu Castanedovi, že jo. Když Castaneda lačnej po nějaký informaci, furt chtěl vědět, jak to je, a ten šaman v jednu chvíli mu říká, tak já ti to řeknu. To největší tajemství. Samozřejmě okamžitě jako apetit velmi narostl, že jo. Ta mysl, která by to chtěla. A on mu řekl, to největší tajemství spočívá v tom, že nekonečnost, věčnost je ti otevřena v každém okamžiku. On chvíli to zpracovával. Dobrý večer. A pak zjistil, že je mu to stejně k ničemu. Jo? Jeho mysli to nestačilo. I když to je přesně tak. To znamená, že každý z nás v každém okamžiku je vyzýván tou věčností. A proč teda někdo může být považován za šamana a někdo třeba zase ne? Nebo ne tolik? A já prostě to definuju tak, pro sebe jsem si to definoval tak, protože už jsem se s pár těma lidmi, jak říkám, setkal, že vlastně jde asi o to, co je člověk ochoten tomu duchu odevzdat. A běžný člověk mu něco dá, tak jako trochu, jo, jako někdy i víc. Ale ten šaman mu dá všechno. A to je ten rozdíl. To vlastně dělá jediný rozdíl mezi těma lidma. V tomto smyslu, jo, toho přístupu. Protože když nedáte všechno, tak nemůžete v tomto smyslu být jako v té rovině. Nemyslím tím jako kvalitativně, jo? I když je to i kvalitativní. Ale já myslím, že to je spíš ta bytostná věc. On to někde psal hezky Jung. Jo? On říkal, v neděli půjdeme do kostela, ve středu si teda skočíme na zpověď, ve čtvrtek zaplatíme odpustky, v neděli skočíme do kostela, pak se trochu ožerem, cestou z kostela se můžeme stavit v bordelu. A takhle nějak žijem. Proč ne? Jo? I ten šaman by to takhle klidně mohl dělat. Ale i v jeho případě bych řekl, že by to vlastně vypadalo jinak. Jo? Že by to mělo jakoby jinou úroveň. Takže takhle to jsem chtěl jenom říct na začátek, jo? Než o tom začneme nějak víc mluvit. A chtěl jsem, když mi on řekl přijď, vem s sebou buben, prostě jako minule, tak říkám dobrý, vem s sebou buben, ale hned mi naskočila Lucka, se kterou už delší dobu spolupracujeme, protože pro mě ona je člověk tohoto typu a nevím, jestli znáte ten film, který bych teda vřele doporučil, pokud ho neznáte, jmenuje se Pán Velryb a je to ten příběh vlastně, kde ten starý šamán právě je zvyklý z té svojí tradice, že tu tradici může předat muži, neboť tak to bylo po celé generace. A jeho syn ho zklame, protože odjede do Německa a jak on říká, vyrábíš suvenýry prostě, jo? Jakoby svým způsobem právě sejde z té cesty, jo? Po který jde ten jeho otec. A ten film je, on začíná tím, že tady ten jeho syn má ženu, čeká děti, dvě, dvojčata, to oni vědí, že to budou dvojčata. Ale ta žena při porodu zemře a při porodu zároveň zemře jedno z těch dvojčat. A ten děda, že on už jako to jsou jeho vnuci vlastně, jo, je přesvědčený o tom, že to, který přežije, je samozřejmě ten syn, který mu předá, když to se nepovedlo u otce, tak to předá teda tomu vnukovi. A ona přežije, ta holka. A on vlastně nevidí. On je na tom tak jako složitě, že on vůbec nevidí, že mluví ten duch. A ten se ho neptá. Právě. Jo? Tam najednou se chlapík, který celý život dělá šamana, mění v trochu jako úzkoprsejšího muže, který má představu o tom, jak to má být a nevnímá to, co mu říká ten duch. O tom je ten film. A končí nádherně, že jo, kdy teda se tam manifestuje ta její síla.
A ona přitom málem zemře a on sedí u její postele v té nemocnici a říká, já jsem jenom pískle vedle mistra. A takový pocit já mám často z té tady paní, slečny, dámy. Tak proto jsem jí přizval k takovému jako společnému večeru. Jo? Třeba vám k tomu taky něco řekne, když bude chtít. A my jsme se nějak domlouvali, že bych teda na začátek možná to zkusil tím bubnem rovnou jakoby nějak naladit. Myslím, že už tady jako vyladění probíhá už delší dobu. Pomáhali nám i jako policejní složky a různé jiné. Já říkám, že to jsou ty naše děti, protože žijou z našich peněz. A myslím si, že děti, když chcete, abyste měli klid od dětí, dejte jim hračky. Jo? V některých případech jsou to peníze, ale v jiných jsou to i ty pocity, ty důležitosti jakési. A je vždycky hezký, když pak vidíte, i že oni třeba zůstanou i lidskými bytostmi a chovají se k nám jako lidské bytosti, k jiným lidským bytostem. A je to vždycky milý, jo? Když člověk zažije tady to. Takže myslím, že určitý vylaďování tady už běží a možná, že ho jenom prostě trochu posuneme. Jo? Chceš ještě předtím něco říct, nebo ne? Tak. Nebojte se, nebude to dlouhé. Snad.
Jsme si to vyladili trošku. To jsou ty cesty extáze. Jo, dobrý, dobrý. Po kterých půjdeme. Jsme věděli, že je výzva, když zahrajeme na začátku, proto, aby jsme jako dobře zůstali v tělech a dobře jsme mluvili. Tak se to přesně naplnilo. My vlastně plánujeme takovej druh divadla, kdy to představení bude trvat třeba 30 vteřin, anebo možná 3 vteřiny. My už to teďka děláme, jo, že během těch představení ty 3 vteřiny tam takhle dáváme. Obvykle si toho nikdo moc nevšimne. Kdy se to všechno pošle jako rovnou. Právě, že se nekrmí ta mysl. Hladová po těch informacích. To, co vlastně tam je to klíčový, že? Že za mě šaman opouští tohle místo, ty hladové mysli. A naslouchá tomu, co je skrytý za horizontem, i přesto, že to nevidí, i přesto, že to není slyšet, že je to jenom ševelení mezi listama stromů. Ševelení velkého ducha, který něco sešle skrze nějaký ústa, skrze nějaký symboly. A může to trvat pár vteřin. Může to jenom procházet skrze buben, skrze pohled, skrze nádech a výdech. Tak kdybychom všichni dělali tyhle divadla, možná, že se nám dneska povede tady udělat takový divadlo. No, ty 3 vteřiny tam určitě proběhnou, jo. Otázka je zase, kdo to zaregistruje. A kdo kdy bude mít ty 3 vteřiny, jo. Není jednoduchý se v tomhle sejít. Ale možná, že by stálo za to vlastně upozornit na to, já myslím, že tohle bylo nádherně ukázané v jednom filmu od Terence Malicka, který se jmenoval, tuším, Nový svět. Jeho objevení, myslím, že objevení Ameriky. Ale z pohledu těch Indiánů to tam bylo, jo? Že ty Indiáni vlastně koukají na to moře. A protože nikdy neviděli loď takovouhle, tak oni ji nevidějí. Protože v jejich percepčním poli proto není obraz. No, oni vidějí, že tam je něco asi divně, ne úplně jako běžně, ale co to je, to oni nevidějí. A právě tam je to hezky ukázané, že právě ten šaman, protože možná, že v tom je taky určitý rozdíl, ten šaman tu mysl skutečně má otevřenou a on není moc jako programovaný, jo, tím tou dosavadní zkušeností, protože zkušenost je něco, co nás hodně silně programuje. A on tím, že zůstává otevřený, tak se jenom všimne, že tam někde ty vlny dělají trochu něco jiného, než jinde. A on postupně z toho vlastně extrapoluje obraz té lodi. A ve chvíli, kdy on ji uvidí,
tak ji může ukázat ostatním. A oni už ji taky vidějí. Jo? Možná, že to je jeden z těch přínosů, proč vlastně, a tak z důvodu, proč šaman býval dost jako ceněný, že jo, v té společnosti, protože on jakoby nesl určitý druh skutečně kontaktu. Jo, a mám dojem, že to byl taky důvod, proč ho nenajdete v centru té společnosti, ale vždycky někde jako spíš v lese. A hlavně nesl kvalitu té neskrytosti. Jo? Toho, že přecházel mezi světama, mezi skrytostí a neskrytostí a uměl ten obraz přenášet, proto aby rozuměli i ty, kteří už byli zahlcený tím vnějším informačním polem. Protože ve chvíli, kdy vlastně jako indiáni a lidi všichni společně žijeme v tom jednom kmeni, tak si všichni předáváme ty informace a začnou být společnou vírou, kterou začneme uplatňovat skrze to naše chápání, to naše vidění. Oproti tomu, on tím, že byl mimo, že byl někde na pomezí těch realit, na pomezí toho horizontu, mezi vesnicí a divočinou, a mezi astrálem a skutečným světem, tak přinášel nový informační pole pro ně a tím pádem oni se mohli otevírat víc nahoru. Rozumíš mi? Já teď jenom zkoumám, že co vidím... nám přijde. Ano, ano, ano. To jsou ty horizonty. To jsou právě ty dneska je to horizont událostí. Možná ještě přijde kouzelník. Já věřím, že možná i přijde několik. To je jenom krmení pro tělo, ne pro mysl. Ale to taky není chyba. Že? Co nám zbývá? Děkuji. Já bych řekl zaplať pán Bůh. Já nějak, nevím, jestli jsem to tady nikdy nevyprávěl, ale mě fascinovalo, mě to vyprávěl člověk, který to osobně zažil, protože byl někde právě u těch přírodních národů a natáčeli tam dokumenty, jo, jako právě jako oni krmili tu mysl, jo, chtěli senzaci, že jo, pro Evropany. No a teď je bavili ten šaman. Protože byl jiný, jo, možná ještě, kdyby to někoho zajímalo, já moc rád mám knihu. A myslím si, že teda pro mě je nejlepší tato kniha o šamanismu. Je to tam taky v souvislosti s extází. Ne teda s tou pilulkou, ale s tím stavem, který ten šaman se říká, že je ten specialista, že jo, na tenhle ten stav. Napsal jí Eliade a myslím, že se jmenuje Šamanismus Aneb, nejstarší techniky extáze. To je, mám dojem, jako on byl takový hodně poctivý, ten Eliade. A on tam teda popisuje mimo jiný, to jsem tady určitě říkal, že Evropani byli vlastně v šoku, když začali znovu objevovat přírodní národy, protože řekli, co to je za lidi divný, když oni jako vlastně u nás jako prestiž má někdo, kdo je třeba mocnej, že jo? Nebo má třeba hodně peněz. A oni říkali, tam největší prestiž mají magoři. Trotlové prostě, jo. U nás je zavíráme do blázinců a tam prostě jsou z nich hotoví. Samozřejmě, že pro Evropana byl velmi zvláštním zážitkem například rituál, kdy jako nějaký šamanský, nějaký sibirský šaman, že jo, sestupuje někam do světa tam dole. Často se říká, že tam ty duše můžou uvíznout. Analytici o tom leccos vědí, že skutečně to platí i dnes, že duše může uvíznout leckde. Ale tam to dělají tak, že šaman prostě se musí dohodnout nejdřív s tím Belzebubem, jako. A aby se s ním dohodnul, tak, protože Belzebub se s ním nebaví, s nějakým prostě pučmidrátem tady ze světa jako lidí, jo. To. Tak mu nabídne vodku Belzebubovi, ten šaman. No jo, a on mu nedá jako panáka, že? On mu dá několik litrů ty vodky. A teď to, co viděli ty evropští vědci s tím svým intelektem, bylo, že tam sedí chlap, za 2 hodiny vypije 6 litrů vodky a je střízlivej. Teprve tehdy, neboť my jsme zvyklí oceňovat výkony, teprve tehdy se zdálo, že na těch magorech něco bej může. Že trochu popírají naší zkušenost. Neboť není možné vypít 6 litrů vodky a zůstat střízlivý.
To žádnej Evrop... My to ani proto nepijeme, aby jsme zůstali střízliví. To pijeme proto, aby jsme se ožrali. Ne, tady chlap prostě to tam proleje skrz sebe a jakoby se ho to netýkalo. A tak samozřejmě tam někde jsme, teda my jako Evropani, že jo, začali teda si říkat, aha, možná na tom něco bude. A já mám rád právě tu historku, kterou mi vyprávěl ten chlapík. Oni tam přijeli s těma kamerama, komunikovali s indiánama. Všimli si, že tam je šamán, šaman se jim věnoval, chodil s nima po přírodě, ukazoval jim ty místa, což je podle mě jeden z nejmocnějších, vůbec nejlepších, jakoby řekněme, úrovní toho šamana a je velmi často opomíjená. Je braná jako samozřejmost, ale není to samozřejmost. On udržuje kontinuitu paměti těch míst. On ví, co se stalo tady, proč je toto místo posvátný, jo? Kdy se stoupil ten tam odsud a přinesl, jo? Kdy bílá jako bizoní žena přinesla dýmku indiánům. Jo? Tohle všechno vlastně to udržuje šaman, tady tu kontinuitu. A tak tam chodili po té krajině, oni vyprávěli ty příběhy. A jednou ho nějak vezli autem a ten řidič prej říká, zkusíme dětka trochu poškádlit. A přidal. A šaman zrychlil. Ač najednou se pohybovali tou krajinou rychlejc. On k tomu měl ke každému tomu místu měl ten příběh. Šaman zrychlil. A řidič zrychlil. A šaman zrychlil. Řidič ušel poměrně dost rychle. Šaman mluvil hodně rychle. A když řidič ještě přidal, tak šaman přestal jako hovořit a začal vydávat takový bzučivý tón. Ultrazvuk určitý, prostě někde jako na této úrovni. Tam bylo výborný, že ten chlapík, který mi to vyprávěl, říkal, víš, co bylo nejzvláštnější? Tady ten tón s náma začal strašně cvičit. A my jsme začali mít husí kůži a roztřásli jsme se úplně prostě. A my jsme opravdu byli vlastně vyděšený, protože přesně, my jsme nevěděli, co to je, co se to děje. A proto ten řidič zase zpomalil. To pro něj bylo jako, říkal, jediný v klidu byl šaman. Ten nic jako neprojevoval nějaký údiv nebo prostě že nějakou nepatřičnost, ne. Řešil situaci prostě tak, jak byla. A bylo výborný, že jak jako řidič začal zpomalovat, to on se prohluboval, pak už to bylo taková hodně rychlá řeč. A když řidič zastavil, protože už to fakt nedával, tak šaman řekl, no a tady to je ten kopec, ze kterého vyšli naši lidé. Myslím, že tenhle příběh to docela dobře jako dokresluje. Jo? Ale tím vlastně jako krásně říkáš, že prostě šaman není role, ale je cesta. Šaman je cesta a je to vlastně jako opravdu cesta extáze. Protože na celý té jeho cestě, která není určená časem, protože udržuje i tu minulost, i tu budoucnost v sobě, díky tomu, že zažívá sám v sobě těžiště, že udržuje sám v sobě těžiště, i když celá společnost a cokoliv i v astrálu a kdekoliv se hroutí, ale on drží, tak vlastně on je cestou a je jenom tím pnutím té cesty a tou extází. A tohle to krásně ukazuje, no. Protože ještě k tomu tam jede to auto, který... A jsou tam ty mozky, že jo? Ty naprogramované mozky, že jo? Který jako... jsou z toho špatný. A možná, že teda by, ještě, když jsme tady u toho, tak já ještě řeknu jednu věc, protože mě přijde důležité, já ne, když mluvím, tak nerad sedím. Mně to přijde, že když člověk sedí, tak prostě sedí, jo, jako. Já to pak taky zkusím. Zkus to, ale není to špatný. Asi by bylo dobrý zmínit tu krizi, protože vím, že to je taková věc, kterou lidé nemají moc rádi, a dokonce často dostávám i otázky, je možno zvládnout situaci duchovního vývoje také bez krize? Opravdu člověk musí spadnout do těch hoven a musí prožívat ty strašné věci. A je těžké těm lidem říct, ano, opravdu, je to nezbytné. Skutečně bez toho to nejde. Skutečně by to nešlo nějak. Ne, nešlo. A u toho Eliadeho je krásný, že vlastně tam jako velmi jako dlouhý pasáže úvodu té knihy, řekl bych skoro třetina, je věnovaná právě té krizi. A je zajímavý, že když uvažujeme o tom, proč ta krize je nevyhnutelná,
tak musíme skutečně připustit to, že každý, kdo v té společnosti vyrůstá, i kdyby to bylo jen nepřímo, že říká se, že třeba kogijové šamany nechávají v těch jeskyních. 18 let. Dost dlouho. Dost dlouho. A vyprávějí jim vlastně o těch ty budoucí šamani, že jo, jsou v té jeskyně, nevidějí nic, tam za něma chodí lidi, ty mi vyprávějí, jak vypadá svět, jak vypadá světlo, jak vypadá strom, co to je medvěd. A když ten šaman teda vyjde z té jeskyně, tak nepřestává žasnout, že jo, protože žádný vyprávění jako není zajímavější než medvěd, když se s ním setká. Jo? A on už vlastně zůstává otevřený v tomhle smyslu. Ale myslím si, že ta krize je nevyhnutelná z toho důvodu, že přichází ten duch jakožto přítomnost. Přítomnost. A on rozbíjí ty struktury. On rozbíjí ty koncepty. A ten svět je postavený na konceptu. Já vždycky, když se bavím s jakýmkoliv klientem, který, jak říkám, je třeba v té mysli, je hodně jako tažený tou myslí, tak je těžký, aby člověk vůbec pochopil, že ho mysl ovládá a nakolik ho ovládá, nakolik je vlastně naprogramovaný. A že tady mysl nebyla vždy. Že mysl je sekundární fenomén, sekundární, který vytryskl za A z ohromných traumat a za B z nějakých zkušeností, který, že člověk chtěl si něco zapamatovat, chtěl vlastně trefit jako někam. Jo. To zvíře to neřeší prostě, jo. To je čistě vedený duchem a když se budete ptát prostě medvěda, jestli ví, kde jako má brloch, tak nebude vědět, na co se ho ptáte. Jo. Máč momentálně řeší něco úplně jiného, jestli teda vás sežere nebo ne. No, co já vím, co řeší momentálně ten medvěd. Jo. Ale je v přítomnosti v každém případě. Jo. Není naprogramovaný v tomto smyslu. A proto ta krize je nevyhnutelná, protože ona vlastně rozbíjí ty struktury. Ona musí rozbít ty struktury a proto právě třeba u toho Eliadeho se dočtete, a já to občas mi o tom vyprávím i lidi, různý takový své sny a zážitky tohoto typu, že vlastně ty démoni vezmou toho adepta a prostě ho rozsekají na kusy. Je to zvláštní, když někdo má sny o tom, jak ho démoni vaří v kotli, jak ho prostě rozřezávají, jak zůstávají jenom kosti. Jo, jak prostě, já miluju teďka ten případ, to vyšlo v té Archea se to jmenuje, myslím ten hnedka první díl, který tady vyšel, tak tam je ten chlap, který se jmenuje Bejš, píše se to Bache. Myslím si, že to je velmi zajímavý člověk, nějaký takový Američan, který vypadal jako docela normálně naprogramovaný týpek, jo? Prostě učí někde na univerzitě, má rodinu, má děti, všecko tak, jako jak se to jako dělá. Jo? A nevím, co ho to popadne, ještě zároveň do toho celého svého programu, který už takhle je docela nabitej, se mu vejdou vždycky jako ten jeden, dva dny, nevím, jak často to dělal, když si prostě sám, a není to rozhodně doporučení tady pro nikoho, prosím vás, si sedne někam do uzavřeného prostoru, šlehne si tam prostě velmi silný dávky LSD, nemá tam žádný citry, nic, prostě jde do toho sám a dělá to roky a zapisuje si to a z toho vlastně měla by tady vyjít. Vyšla tady od něj zatím kniha, která se jmenuje Živá třída, ta je taky moc zajímavá a tady to by mělo být snad už přeložený. A tenhle ten chlap, a teď a manželka o tom neví, studenti o tom nevědí, nikdo o tom neví, jenom chlapík si tam někde prostě kutá, jo, jako tak, jak to ten alchymista, protože ten má blízko k šamanovi, jo, jak by to dělat měl. A já jsem četl takovou ukázku, která se mi moc líbila, za prvý proto, že on říká, ta realita, do které jsem touto cestou vstupoval, byla mnohem skutečnější než ten svět, ve kterém jsem žil běžně, jinak. Ta realita byla mnohem skutečnější, mnohem jako opravdovější. Najednou jsem si to uvědomoval a konec konců, když mluví lidi o tom, že není špatný se těšit na smrt, protože ta realita je fakt mnohem skutečnější než tyhle odlesky, který považujem tady za tu skutečnost, tak najednou ten Bejš tam o tom píše, jo, že tohle zažíval velmi, velmi silně. A že právě zrovna v tu dobu, vždycky, když se tam ponořil, tak najednou kolem něj slyšel hlasy šamanů, kteří zpívali a jak zpívali, tak mu drtili kosti těma písněma. A on zjistil, že když se tomu brání, tak to bolí víc a trvá to díl. Takže se mimo jiný naučil se tomu nebránit, vlastně odevzdat se tomu procesu. A to je podle mě jeden z důvodů, proč právě ta krize je nevyhnutelná. Protože my jsme pod nadvládou těch programů a ty programy jsou diskriminační. Jsou diskriminační a říkají,
No, jako to nikdo neví, tohle. Řeknete třeba někomu, no, ale tak jako, teď je to přece jasný, protože vy to vidíte a vám je to jasný. Já nevím, třeba, že bych řekl takový blbej příklad, proč někdo tolik usiluje o to, aby lidi byli třeba očkovaní. Jo, a teď třeba jim řeknete, no to je jasný. Prostě normálně chtějí ty lidi prostě zlikvidovat. To ne! A jak to víš? Jak mu to chcete říct? Ten rozum je diskriminační. To mi musíš nějak dokázat, to mě musíš nějak přesvědčit. A já už se vůbec tyhle debaty nevedu, jo? Poněvadž to je zbytečný. Poněvadž vlastně jako tady to, co se jasně děje, je úplně neuvěřitelný, protože vlastně jako postupuje se tak, že se vždycky jenom čeká, až si jako zvykneme. A pak se jde o krok dál. A kdo to nevidí, tak to nevidí prostě. A je těžký něco vidět, když to máte denně před očima. Myslím ve smyslu zůstat jako bdělej. A neustále to nebrat jako hotovou věc. Jo. Když jsme se připravovali na tenhle večer, tak já jsem říkal Luce, že miluju jeden příklad, že jeden z největších šamanů, pro mě nejzajímavější skoro příklad, je ten Geronimo. Jo. To je prostě týpek, který doporučuji jako trošku si proštudovat jeho životopis. To je extra třída. Prostě, jo. Tam to přesně můžete vidět. Jo. On to byl jako normální vlastně člověk, dalo by se říct, normální prostě příslušník kmene Apačů. Jenom už se tak zdálo, že ten jeho osud se tak zvláštně odvíjí. On si veme ženu, má s ní děti, pak najednou prostě zjistí, že než se vrátí od někud, tak kmen je jako zdecimovaný, manželka mrtvá, děti mrtví. Neříkám, že na tohle se snadno zvyká. To není jako událost, ze který by člověk měl kdo ví jako radost. No a tak on se jako vzchopí, že veme si jinou ženu, zase s ní má jiný děti. No, tak zase prostě žena mrtvá, děti mrtví. Teď se to opakuje snad po třetí ještě, jo. A asi se člověk nemůže divit jako takovýhlemu chlapíkovi, že je z toho trochu zoufalej. A že někam jde do lesa a prostě řve tam bolestí. A říká se, že to byl ten moment, kdy jakoby k němu promluvil ten duch. Ta mocnost, jak oni říkají ty Apači. A říká mu, máš všechny důvody k pláči. Máš všechny důvody prožívat to jako tragédii. A nebo si vzpomeň, proč ses narodil. Řekl duch. Řekla mocnost. A on si vzpomněl. A proto teda potom jako je to ten zajímavý týpek, že jo? Jo? Který vstoupil do těch dějin. On sám vyhlásil válku Spojeným státům, ve který nikdy neprohrál. Jako chlap. A můžu vám říct, že Spojený státy to vzali velmi vážně. No a já jsem říkal, že on má že mnoho velmi zajímavých momentů je v tom jeho životopise a tady, co se týče této situace, jo, tak tam on přesně využil tý stejný jako řekněme, strategie, která je teďka používána s úspěchem na nás. On věděl, že nějaká armáda prostě potáhne tou pouští a udělal jednu jedinou věc. Ty jeho vojáci byli schovaní za krávama a ty krávy šly tak asi kilometr stejným směrem, co ty vojáci. Kdo by jako... Jo, možná začal si z krávy, co dělají krávy, kam jdou krávy. Co tady dělají ty krávy. Jenže prostě po hodině už tam šly krávy, že jo. A oni se pomalinku přibližovali. Velmi pomalu. Trvalo to klidně 4, 5, 6 hodin prostě, jo. Až byli na těch 50 metrů. A pak prostě jenom jako postřílili ty vojáky. Ty indiáni, který byli skovaný za těma krávama. A já myslím, že úplně stejná strategie je používaná teď. Jo, ono se to jako malinko blíží, furt to vypadá, že to ještě jde. Konec konců, co? To, že jako se pohybujete po světě s nějakým zakrytým obličejem, v podstatě můžete brát jako celkem inteligentní krok, dokud si nevšimnete, že vám to bere vaši identitu, že vám to bere vaši tvář. Že si na to zvyknete. Že se pohybujete prostě v prostoru se zakrytým ksichtem prostě. Nikdo neví, kdo jste. Ke mně přijde člověk, zdraví mě, já nevím, kdo to je. Chová se ke mně, jak kdybychom spolu pásli ty krávy. A já si říkám, co jste za člověka? Teď on si to sundá, Ježíš, to seš ty, promiň. Já jsem tě fakt nepoznal prostě. Já vidím tu roušku, vidím tady nějaký zombí prostě.
A na to si zvyknete. Zvyknete si na to a přestanete si sebe vážit. Proč byste si měli vážit někoho, po kom nevíte, kdo je? Vy nevíte, kdo to je. Kouknete se na sebe, prostě nepoznáváte se. A postupně se krávy blížejí. Jo? Takže proto bych řekl, že ta krize je nevyhnutelná. Protože nejde o to, že si člověk myslí, že kdysi někdy jako prošel nějakou krizí a že to má jako za sebou. Ten šaman, proto jsem řekl, že dává všechno, protože dává všechno v každé chvíli. Ale on se na to musí vlastně aklimatizovat. On musí v tomto smyslu jakoby dorůst téhle energii a být partnerský s tím duchem. V tom je asi teda ta výlučnost. A v tom je, jak bych řekl, možná někdy lepší fakt si něco nechat v kapse. A proto to většina lidí vlastně vyřeší potom takhle. A vůbec bych je od toho nezrazoval. Proč by to měli dělat, že jo? Mně se někdy stane, že mluvím s člověkem, který právě, řekněme, má tu pečeť a říká mi, já nevím, já fakt nevím. Jako já vím, že když to nepřijmu, že já si chcípnu. A já nevím, jestli není lepší chcípnout. A nemůžete se tomu člověku divit. Vůbec. Vůbec, jako. Já mu to ani nerozmlouvám. Proč? Protože pokud se nerozhodne sám, tak je to úplně zbytečný, že jo? Ale tam je jako velký rozdíl v tom vlastně, jaká krize to je, jestli je to krize šamanská, anebo jestli je to krize spirituální, duchovní, duše, protože to určuje poměrně jako tok toho celého procesu, protože ve chvíli, kdy je spirituální, tak je to, že dojdeme někam na nějakou vlastní limitaci, že je to opravdu náročný, ale můžeme si nechat něco v kapse. Můžeme trochu zůstat ze sebou. Jenže ta šamanská nás jako rve na kusy a nenechá nic na původním místě. A i když už máme dojem, že jsme úplně všechno odevzdali, tak ještě pořád jsme neodevzdali všechno. Protože se prostě jenom chceme naplnit, nebo ten šaman se chce naplnit jako nejvyšším duchem. Tím prvotním, aby mohl protýkat skrze něj a přinášet ty zprávy a aby se najednou mohl objevit v tom bodě, že není minulost, ani budoucnost, ani teď, ale že je to všechno společně. A pak najednou sedí v tom autě a dělá a když to zpomalí, tak znovu v klidu popisuje. A to je podle mě jako základní místo, že taky potkáváme mnoho lidí v téhle době, který provolávají a říkají, že jsou šamani. Protože prošli mnoha krizema nebo těžkou krizí, ale šamanství pro mě, nebo vůbec to, že stojí člověk na místě šamana a vnímá sebe nebo kontakt se spirituálním astrálním světem jako šamanská práce, tak je prostě o tom, že odevzdal všechno, co už ani snad možná nejde odevzdat. A že už dávno nejde o něj a nejde o jeho vlastní život a nejde o jeho vlastní chtění. Protože to prostě úplně, úplně mizí. A jenom pohlíží za ten horizont. A nějakým způsobem ovlivňuje to pole, i když ne třeba slovně nebo vědomně. A samozřejmě potom se třeba jeden z nich je Geronimo, který najednou přijde s tou vizí, nebo mu sešle velký duch tu vizi, že ano, nasedneme na krávy a využijeme hru iluze, protože to je jeden z velkých šamanských nástrojů, který v astrálu je hodně uplatňovaný. Hra iluze. To je jeden z velkých nástrojů, protože prostě v astrální oblasti mnoho spiritů a mnoho duchovních bytostí a energií působí přes tuhle cestu a často je to jedna z šamanských nauk, kdy vlastně rozpoznáváme, co je iluzí v astrálu, ale co je skutečnou spirituální naukou, protože mnohokrát vůbec nejsme jako zasvěcovaný do tajů šamanismu nebo spirituality a je to jenom nějaký vlastní koloběh, v kterým sami sebe honíme nebo nás honí nějaký astrální bytosti a my prožíváme hodně náročný místa. Dokud nedojdeme do té vlastní autenticity a nezjistíme, jestli opravdu je to nauka nebo jenom iluze. Rozumíš mě? Jo, jo. To je velký rozdíl. A samozřejmě ta iluze potom se uplatňuje i na nás tady v tomhle okamžiku a tady v té době. A mě vystoupil dneska, když jsme právě mluvili s Pierrem, tak mě vystoupil takový hezký příběh.
člověka, který se jmenuje Padrino Sebastião. A on působil v jedné brazilské komunitě a byl velkým brazilským médiem, což znamená médium nebo šaman, prostě někdo, kdo vtěluje, inkorporuje síly do svého těla a přináší poselství a vize pro komunitu. A vlastně nastalo při tom, když obstarával tu svoji komunitu a tu svoji vesnici, kterou zakládal, tak nastala chvíle, kdy začal mít vize, že přijíždí po cestě černý jezdec, který je nebezpečný a přichází mu něco udělat nebo zranit celou komunitu. A on věděl díky téhle vizi, že se chystá něco hodně náročného a hodně špatného a že započne hra iluzí. Že započne hra iluzí mezi dobrem a zlem. A potom ještě přicházely další a další vize. A najednou v jednu chvíli se objevil v té jeho vesnici člověk, který se jmenoval Seara. Seara, muž. A byl to muž, který dělal černou magii, makumbu a bruchos vlastně práci. Ale neprovolal to o sobě a neřekl, že nese tuto roli, že nese tuto temnotu nauky. A spíš naopak provolával to, že jde očistit a osvětlit tu komunitu. Že jde zakoušet, do jaký míry jsou čistý a světelný. Vyčistit ten prostor. Vyčistit ten prostor, přesně tak. Protože byl špinavý ten prostor. Přesně tam tak. Infekce prostoru. Absolutně. Jako přesně strašný. Tak. Děkuju, že to doplňuješ, protože přesně proto to říkám. Něco strašného. A on začal působit. A začal působit tak, že chodil skoro do každého domu v té vesnici, to byla spirituální vesnice, kde se pracovalo se Santo Daimí svatým dáním, nebo byli ayahuaskou. A on vcházel do každého domu a dělal spirituální práci v každém tom domě, tenhle Seara. A Padrino Sebastião věděl, že je to práce, která přináší černotu a která vytváří infekci v té vesnici. Ale protože věděl, že to přichází od temných bytostí a že každá bytost má právo na lásku a na přijetí, tak ho přijal do toho prostoru a nechal ho těch 5 měsíců tam pracovat. Po 5 měsících tenhle ten muž Seara přišel a řekl, hele, jako udělal jsem všechno, co mohl jsem, snažil jsem se fakt najít co nejvíc špíny, ale vy jste prostě dobrý a já ji prostě nemůžu najít. A jediný, o co žádám, je, abyste těm temným spiritům, který přeze mě pracují, dali napít tenhle posvátný váš nápoj. Já nebudu pít, ale musím si to tady hlídat, mám tady namlouvátko, ale budou pít ty temný spiriti, který jsou ve mně. Takže jim nalejval a nalejval a vypil velký množství, který normální tělo by vůbec nevypilo, protože prostě se to obětovalo, předávalo těmhle s těm temným spiritům. A mnoho jich se pozvedlo a vystoupilo z té služby, řekněme, vůči němu, nebo v té spolupráci. A jednoho dne se potom on odhodlal a řekl, opouštím vesnici, ale dejte napít i mě. A on se napil a do 3 dní zemřel, protože přes něj působil někdo hodně, hodně špatný a těžký a negativní, kterýmu se říkalo Trancarua, což je jakoby až ďábelská bytost. A potom ta Trancarua, tahle bytost temná, přestoupila do toho Padrina Sebastiá. Zkuste se mnou držet, já vím, že je to složitý příběh. Do toho Padrina Sebastiá, do toho média, do toho jejich učitele té vesnice, nebo spirituálního vůdce šamana, který tam působil. A protože tenhle Padrino Sebastião, právě on řekl, pojďme přijmout tu temnotu, která přichází skrze tohohle temného šamana, skrze toho Seáru, tak stejně přijal do svého vlastního těla, do své vlastní entity, i tohohle Trancarů, i tohle tu temnou bytost. A dlouho, dlouho se ona skrze něj čistila, takže on ležel v bodlestech a zvracel krev měsíce a modlil se za něj a ta bytost se skrze něj pročišťovala, až vystoupila do nějaké světelnosti a přijala tu nauku a zůstala ve službě té nauce a součástí toho, co tenhle ten Padrino Sebastião učil. Ale to, proč to říkám, je, že můžeme vlastně vidět, jak ten šaman, ten Padrino Sebastião, jak viděl za horizont té celé situace, protože my v běžné mysli bychom udělali to, komunita, přichází nebezpečí, takže zcuknout se.
nepřijmout. Nic temného nepřijímáme. Žádný temný spirity nás nic nenaučí, protože my máme světlo a jsme rádi, že máme vůbec světlo. Ale on udělal opak. On viděl za horizont a přijal to učení. A viděl za horizont i toho, že ve skutečnosti není žádný dobro a zlo. Že je to všechno jedno a že to zlo nebo ty temný spiriti přichází, aby nás naučili, aby nás prosvětlili a skrze i to, že my je přijmeme, se prosvětlili oni. A to je ono. A teď jsme po podobné situaci, kdy máme infekci. Máme infekci ve společnosti. Dějou se těžký temné věci. A je na nás, jestli uděláme ne, nic z toho nechci, protože... A nebo jestli řekneme, tak jo, já s tím můžu být v kontaktu. Budu to studovat, budu to sledovat, co to se mnou dělá, co to dělá s mýma přátelama v poli, jak se to hejbe. Ale možná to nebudu odmítat a bojovat s tím, protože ve chvíli, kdy začnu bojovat, tak v tu chvíli krmím tu temnou sílu naproti mě. A tím v tu chvíli dávám o hodně větší mocnost, než do té doby měla. A tak to celé jako sdílím v tom přesahu toho šamanství a toho šamana a té jeho role pro celou naší společnost, která je prostě nedocenitelná. A já myslím, že jako máme tady mnoho šamanů, který promlouvají. I když vůbec třeba sami by se nepojmenovali jako šamani, což je to nejkrásnější na tom, protože já vždycky Pierovi moc ráda říkám, a bude to trošku kontroverzní, tak se na to připravte. Pro mnoho lidí možná. Že skutečný šaman se prostě nikdy nechce stát šamanem. Protože prostě nechce, protože ví, co to znamená. Protože ví, co všechno odevzdá. A přijme to a bere to jako službu, ale není to jeho cíl, není to něco, pro co se jde učit a studovat, protože ví, jak velká existence, služba, jak velký to je, jak je to přesahující úplně všechno, co si v tu chvíli umí představit ze svého místa. A to myslím, že za mě vystihuje šamana. Že nic z toho, co nese, vlastně, kdyby bylo na jeho rozhodnutí, by nejspíš vůbec nechtěl nést. Spíš by velice rád se stál takhle opodál a říkal, wow, ty to hezky neseš, pokračuj. Protože moc dobře ví, jak někdy je to v té lehkosti těžký, ale zároveň krásný, protože vždycky má okolo sebe spoustu pomocníků a spiritů a samozřejmě spoustu jako medicínských nástrojů. A nejenom z toho fyzického světa, ale i z toho astrálního. Ne, tam je totiž výborný, já bych ještě doporučil, existuje jako i film, právě Lucka mě na to upozornila, jak když už se tady zmínila ta Brazílie, tak Brazílie to má velmi rozšířený, tady tu rozvinutou, tu řekněme, spirituální úroveň, typu, že jsou tam ty média a skrzně skutečně se hodně jako věcí odehrává, jsou tam velmi vážený. A jeden z nejzajímavějších, a je o něm natočený dost zajímavý film, myslím, že se přímo jmenuje Chico Xavier, že jo, píše se to, myslím, Cico, že jo, Xavier. My tady máme, u nás dělají vajíčka, jo. Jaký vajíčka? Ty máš nějaký vajíčka? Xavierov, no. Xavierov tam, jako když zajedete, tak tam jsou vajíčka. A tenhle ten Chico Xavier, ten, o něm je ten film, nechci ho tady vůbec celý vyprávět, ale je tam nesmírně zajímavý, že on má takovýho průvodce a ten mu říká někdy, v určitý době mu říká, hele, teď bych už si dozrál, už tě můžu seznámit se třemi základními principy duchovní práce. Za prvý, to je disciplína. Za druhý, to je disciplína. A za třetí, je nejdůležitější, to je disciplína. Ale člověk si myslí, že by to mohly být jaký keci, jo? Ale tenhle ten chlap, on vždycky do něj vstoupil nějaký právě obvykle duch nějakého mrtvýho, který přes něj odvyprávěl svůj příběh. Tenhle ten Chico Xavier napsal přes 300 knih, obvykle v nějakém totálním právě tranzu, nějaký ty extázy. A prostě klidně přes noc napsal knihu. Jako jo? Ty knihy jsou dost zajímavé, dokonce myslím, jestli to někdo viděl, podle, já znám jenom ten jeden film, jmenuje se Náš domov. A je to podle jedné té knihy, je to příběh nějakého chlapíka, který jako vlastně něco žije. Opravdu si myslí, že ví, co žije, dokud neumře, že jo? Pak zjistí, že to opravdu nevěděl. A ten příběh je fakt moc zajímavý, ale mě se tam... A samozřejmě, že ten Chico Xavier, že ho to stálo spoustu problémů. On se musel odstěhovat od své rodiny, protože mu říkali, vy nemůžete tady s náma bejt, protože tady furt stojí lidi, plný ulice, furt lidí, furt tady prostě. A my chceme jenom má žít jako lidi, že jo, ne? Tady furt jenom někomu sloužit. No a
Takže zaplatil za to dost velký daně a v jednu chvíli, to je na tom filmu moc hezký, už mu začne krvácet v oko, on vlastně jako tím, že přes ty noci píše ty knihy, tak prostě to tělo má taky svoje limity, jo? Takže najednou z očí mu teče krev a on snad poprvý se obrací k těm spiritům a říká jim, víte, já teda, je mi to trapný, ale já vás žádám o pomoc. Mně teče krev z oka a vy byste mohli jistě mi pomoci. A oni se tak vážně na něj jako zahledějí a řeknou, máš ještě druhé oko. To je možná jeden z důvodů, proč vlastně, kdyby člověk věděl, jako co to obnáší, tak by se skutečně touhle cestou raději nevydával. Jo? Asi zřejmě to, proč to nakonec člověk jako neopustí, je asi trochu jinde právě v tom, že ta disciplína postupně se stane vnitřní vlastností toho člověka. Jo? Už to není od někud zvnějšku, ale vlastně to vstoupí do něj. A já jsem chtěl říct ještě jednu, jakou, já mám totiž rád, když se ty příběhy spojujou, jo? Řekněme ty z té minulosti, až jako se současnou přítomností. A mě vyprávěl kamarád, se kterým jsme dělali, my jsme byli, nevím ani, jak se to stalo, ale prostě dělali jsme noční hlídače nebo vrátný v muzeum Vojtěcha Náprstka. A tam jako se děly různé věci samozřejmě. Zejména my jsme přišli do té služby, zavřeli jsme to muzeum a ono bylo celkem v tu chvíli, jako jsme si tam mohli tak nějak, neříkám dělat, co jsme chtěli, ale člověk tam tak chodí jako nerušenej vlastně, jo? Může si tam tak jako užívat ty předměty, často netuší ani, co ty předměty vlastně jako obnášejí, než ho to začne trochu pronásledovat. A možná, že právě řeknu teda tuhletu historku, kterou mi vyprávěl ten můj kolega Vláďa Chrs a dušoval si, že se to fakt stalo. Jo? Já jsem bohužel u toho nebyl, takže to jenom takhle jako předávám, ale zdála se mi zajímavá ta souvislost. Když už jsme tady zmínili toho Geronima, tak musím říct, že Geronimo se mu říkalo z toho důvodu, že on když měl jako první akci, takovou tu svoji, jako, protože skutečně jako byl poměrně ostrý a myslím si, že jeho rukama proteklo hodně krve, tak první vojenská akce pana Geronima vypadala tak, že někde ve městě se slavil svátek svatého Geronima. Ten se slavil tak, že tam byli lidi, taková pouť a kněz, jejich kněz na pódiu, který proto bylo vybudovaný, sehrával roli toho Geronima. Prostě, jo? Jako v tu chvíli otevřenýma dveřma nebo otevřenou bránou do toho města se vpotácel takový divný chlap. Nebylo jasný, jestli je svetovaný, ožralej, nebo prostě nějaký bezďák. U těch indiánů to celkem nikdo moc jako neřešil. Takže mu ani nějak zvlášť pozornost nevěnovali a on takovým prapodivným krokem se přiblížil až k tomu pódiu, kde byl ten kněz. Náhle se v jeho rukou objevil luk a šíp a on prostřelil krk tomu knězi, který tam mrtvej padnul. Celkem po prvotním šoku. Jo, a indián zase v klidu, nějak, ne, že by nějak spěchal, jo, zase opouštěl to město. Tak vojáci nasedli na koně, zašli ho pronásledovat a on ku podivu nějak... Bylo to jako když Antonín Panenka, ne, si to nepamatujete možná, ale když Antonín Panenka byl u míče, jo. Antonín Panenka měl neuvěřitelně křivý nohy a když ho člověk viděl, jak se pohybuje, tak se zdálo, že takhle fotbalista se nemůže nikdy pohybovat, jo. Možná proto měl ty nevyspytatelné takové nahrávky tím míčem a... Vlastně, když jste to viděli někdy, když opravdu měl den, jo, tak prostě on nebyl u toho míče, tak divně jako se u toho potácel. Za ním sprintoval obránce a ten panenka se tak furt nějak kvrdlal tam divně těma nohama, ale furt byl o krok před tím sprintérem. Jako jo, prostě. A ten strašně běžel a panenka se tak potácel a pak teda dal nějak ten gol. Vypadalo to, že zakup o ten míč a ten se nějak dokutálel do brány. Tak tímhle způsobem ten indián jako utíkal před těma vojákama, který na tom koni za ním jako běželi. Jo. A ve chvíli, kdy všichni ty vojáci vyběhli z toho města, tak najednou z písku vylezlo asi 40 apačů, který tam byli zasypaný v písku. Oni říkali, že apač umí být několik dní zasypaný v písku, že ani zvířata už o něm nevědí. Jako, pak se teda vynoří a máte problém. A ten problém měli ty vojáci.
takže je tam povraždili. A to byla první vojenská akce, proto se mu začalo říkat Geronimo, tomuhle tomu chlapovi. A teď si představte, jo, co se stalo v Náprstkově muzeu. Relativně 3-4 roky zpátky to může být. Tam byli různý lidi a jeden z nich, já nebudu tady raději jmenovat, ale on byl vlastně diagnostikovaný schizofrenik. Já jsem se s ním jednou osobně setkal, protože jsem jednou, když jsem já měl takovou krizi docela hustou, tak jsem nějak zapomněl, že mám službu. A mezi tím jsem byl neviditelný, pohyboval jsem se po městě jako, neviditelný. Nebylo to moc příjemný, furt jsem musel uhejbat každému. Byl jsem neviditelný i v autě. Já jsem jel autem a to auto bylo taky neviditelný, takže fakt není to moc příjemný, když vás nikdo nevidí. Musíte jet autem. Takže já měl jiný starosti, než nějak sloužit v tom muzeu a oni povolali tohohle pána místo mě do té služby. A co bylo první zajímavé, bylo, že on nějak utekl. Jo, on tam sice nějak do půlnoci vydržel, ale po té půlnoci utekl z toho muzea. A já jsem četl jeho zápis, využil jsem toho v knize Den svatého Ignora, kdy on napsal toto. Byl jsem vylákán do služby místo, jako mě, aby na mě byl veden útok místo na něj. Po celou dobu mé služby objíždělo kolem muzea auto bez řidiče. Pokoušel jsem se lucernou prosvítit místo toho řidiče, avšak pohyb automobilu byl telepaticky spojen s pohybem mým i lampy. Odcházím ze služby, povolávám policii České republiky, neboť nasazovat život za jiné je jejich práce. Tak jenom, abyste si představili svět, ve kterém žil tady ten pán. Jako jo. Jinak byl velice inteligentní, nesmírně vzdělaný, kultivovaný prostě muž, který chodíval s takovýma zajímavýma psama vždycky. A opravdu, kdybyste nevěděli, že je to diagnóza, tak prostě jste uchvácený jako jeho duchem, jak to u těch schizofreniků opravdu někdy bývá. No tak si představte, tak tenhle ten pán měl službu jindy, jo, to jenom jsem vám chtěl trochu přiblížit, abyste si ho dovedli představit. Měl službu. Takhle jsme to dělávali, zamknete to muzeum najednou je, jako neříkám, že vaše, jak už jsem tady řekl, ale má toho volně přístupný. Chodil takhle tím muzeem a tam byl v jedné expozici luk a šípy. A bylo tam napsáno, toto je luk pana Geronima a šípy pana Geronima. A teď on tak jako jde a luk, Geronimův luk, promlouvá na tohoto muže, protože on je poměrně dost otevřený. Jak říkám, uměl řídit telepatický vůz. A Luk mu říká, jestli pak bys mě nevyndal z té vitríny. A ten muž říká, no, co by ne? To víš, že tě vytáhnu z vitríny. No a šíp taky vytáhneš? No, proč ne? Jako jste tam už dlouho, ať se trochu provětráte. No a uměl by si i ten šíp jako nasadit na luk a na tetivu? Co by ne? Mohu. I to mohu udělat. No a jestli pak dokážeš, tak je dobře ten luk napnout. Zdá se ti, že už je dobře napnutý? Luk říká, už jsem býval i lépe napnutý, Geronimo uměl napnout luk. A tak ten muž napíná ten luk. Náhle z ničeho nic, jak by se to tak jako čekalo. Luk vystřelí. Šíp prostě neudrží ten pán v ruce. Šíp letí, proletí oknem, proletí přes ulici a protějším oknem, jako kdyby tady takhle byl Honza pěkně barman u pultu, výčepák tam točí pivo, šíp se mu zabodne těsně vedle krku. Vyprávěl mi to Vladimír Chrst a dušoval se, že se to stalo. Bylo to vyšetřováno. A když mi to řekl, tak říkám, a vidíš, takhle pracuje ten velký duch, když rozvazuje ty uzly. Protože Geronimovi nezbylo, než
zabíjet. Ale protože to nedělal, jaksi ve smyslu své vole, ale protože přitom byl veden velkým duchem, tak velký duch ty uzly zase pomalu rozvazuje. A my jsme měli úžasnou příležitost jeden takový uzel vidět, jak se rozvázal. Jo. A to mě na tom připadá fascinující. Mám rád tyhle souvislosti, protože ukazují, že já vždycky říkám, že Pán Bůh není hajzl, který trhá mouchám nožičky a baví se, jak nemůžou chodit. Nemá to tak. Jo, je vždycky připravený pomoct. A možná v tom, co říkala Lucie, jedno velké poselství, že totiž tahle ta doba skutečně vyzývá jakoby člověka k tomu, je to takovej zvláštní druh provokace, aby se vlastně postavil tím odporem. Proti, není to jenom jako stupidita, jo? Jako na tu člověk si, neříkám, že zvykne, ale prostě to hol tak je, jo? S tím nic nenaděláte. Ale on to vypadá trošku hůř, vlastně to, co se odehrává. Asi tak, jako kdyby někdo přišel a vysvětloval nám, že fakt to jako vyčistí všechno. A vypadá to, že to myslí úplně vážně. Fakt jako očista probíhá velká. A já jsem měl nedávno právě takový sen, který mi nesmírně pomohl vůči téhle situaci najít jakoby vědomější postoj. Zdálo se mi, že jsem s nějakou skupinou lidí, bylo nás tak asi 5 nebo 6, a zdálo se, že jako máme nějakou práci. Nevím přesně, jako v čem ta práce spočívala, ale pochopil jsem to ve chvíli, kdy podle mě jsme byli jako 3 muži, 3 ženy. A jeden ten muž si vzal slovo a začal být ostrej. Říkal, tohle, to přesně to pojmenoval, to je nepřijatelné. A já to nepřijímám. A tohle, vždycky to přesně pojmenoval, naprosto nepřijatelné. Absolutně to odmítám. Fajn, proč ne? Ať si každý dělá, co chce. Potíž byla v tom, že když ta naše akce začala, bylo nádherný nebe, modrý, velice krásná, příjemná teplota, takový ten ráj. Jakmile muž postupoval v téhle energii, nebe se poměrně rychle zatáhlo, začal se zvedat vítr, pak už jako pršelo, pak už to nebyl vítr, ale vichřice. Potom už padaly blesky, prostě hromy, pak už to nebyl déšť, ale kroupy. A ono to najednou bylo boží dopuštění. A my jsme tam tak seděli v tom kruhu, muž stále odmítal, velmi vehementně. A já jsem se na něj pokoušel naladit a říkal jsem si, co vlastně děláš? Chceš to přemoci? To, co sám vyvoláváš? Nebo si myslíš, že to nějak jako samo přejde, nebo tady chcípneme všichni? To taky se zdálo, že by se mohlo stát. Proč ne? Jako, já mám měl dojem, když jsme se takhle naladili na sebe, že my bychom s tím jako neměli žádný velký problém. Akorát otázka je, k čemu ten, jaký to má smysl. Jo, jestli to jako dává nějaký smysl. A já jsem po takových vnitřních rozpacích ho uchopil za ruku a řekl jsem mu, kam to chceš odmítat? Kde je to místo, na které to odmítáš, když je svět jeden? Svět je jeden. Mohl bys mi ukázat to místo, na které odmítáš ty věci? Kde je? Je někde mimo, když svět je jeden? A bylo velmi zvláštní, on zřejmě byl už připravený na to pochopit, protože fakt jakoby sundal tu nohu z toho plynu a nechal to bejt. Asi to uviděl. Bylo zajímavé, že najednou se zase jako celkem prostor byl se příjemný. Nebe se modrý vrátilo. Já jsem se probudil z toho snu skutečně s pocitem velikého vnitřního míru. Dneska už vím, že to byla část stínu a dokonce si myslím, že nebyl jenom můj. Já mám dojem, že to je určitá věc jakoby projevu toho kolektivního stínu, jo? Který tohle vlastně tlačí. To odmítnutí prostě, jo? To odmítnutí. A možná, že ještě horší to odmítnutí odmítnutí. Jo? V tomto smyslu. To je ještě mnohem horší. A já mám kamaráda, se kterým jezdíme na kole, vždycky tak jako 14 dní v roce a on je takový jako beran, jo? hraje bubny, hodně dobře. A znám ho prostě snad už 40 let. A teď jako jedeme na těch kolech a asi třetí den, jo? On mi říká, stalo se ti něco? A říkám,
Nevím, na co se ptáš. Cítím z tebe takovou smířlivost, až mě to sere. A já jsem si říkal, ježiš, to je výborný, ono to funguje. A víte, já si myslím, že tahle doba právě je skutečně to velká výzva pro to, abychom nezavírali oči před tím, co vidíme, i když je to strašný a možná budete překvapený za rok, za dva, až uvidíte, že to je mnohem horší, než si dneska myslíte. Mnohem horší. Ale kam to chcete odmítat? A když máme před očima neustále vlastně ten příklad toho odmítání, já nevím čeho, jako, já si vždycky říkám, pojďme odmítnout dýchat. Pojďme. Já to odmítám. Prostě ne, já už nebudu dýchat. A hotovo. Zkusme to. Není to tak jednoduchý, jak to na první pohled může vypadat. Člověka něco přemůže. Bůh ví, co to vlastně je. Nějaký svinstvo. Nějaký automatismus dýchací. Jo, říká se, že delfíni jsou v tomhle trochu na tom líp než my. Jo. Že oni to fakt dělají to vůlí. Nás se na to nikdo neptá. Obvykle. Jo. Tak to jsem jenom chtěl k tomu ještě poznamenat. S tím Jeronýmem. Tak otevřeme diskuzi? Nebo ještě chceš něco k tomu poladit? Jenom mě vlastně tak u toho vystoupilo, jak jsi mluvil. Jako jo, vlastně jsem si uvědomila, jak je jako dobrý si uvědomit, že ten šaman, jo, ta postava, je prostě mimo všechny koncepty. A že vlastně my velice často, i z toho, co tady říkáme, už jenom tím, že to sedíme a mluvíme, i z toho, že to posloucháme, z toho celého, co se děje, tak máme vlastně ohromnou tendenci znovu do něho vkládat mnoho konceptů. Jaký máme dojem, že by měl být, tak jako si povídal na začátku ten příběh toho filmu, kdy ten dědeček vlastně očekával, že to bude kluk a nakonec to byla holka. A to je nějaký starý koncept, který možná už jsme opustili, doufejme, protože v téhle době víme, doufejme, že mnoho žen je velice dobrých šamanek a že vlastně ženství je velkým klíčem k extatickému stavu a k šamanismu jako takovému. Ale stejně tam můžeme pořád vkládat ohromně moc konceptů, jak by někdo, kdo nese roli šamana, i když taková role neexistuje, ale jak někdo jde v té šamanské cestě, by měl vypadat. A pak můžeme vidět to, že lidi přijedou buď na Sibiř, nebo do Peru, nebo kamkoliv, a protože někdo je nějak oblečený a říká ty věty, které zní nějakým způsobem, tak my máme tendenci se odevzdávat a věřit, protože šaman by nás měl propojit se svojí duší nebo otevřít ten prostor, kde my se můžeme propojovat s nejvyšším božstvím. Ale vlastně pro mě jako důležitý, v tom, co jsi i říkal, jo, přesně o tom i kamarádovi, co vypustil ten šíp, a že prostě jako šaman je mimo tohle všechno. Šaman prostě je někdo, kdo je mimo všechny koncepty a mimo to naplňovat představu společnosti o tom, jak by se i on sám měl jevit. Což je podle mě klíčový říct, protože neustále vlastně to, co teď děláme, že se snažíme do nějakým způsobem ho pojmenovat a tím vytváříme další koncepty. Ale to, co je klíčový u té energie, je, že nejde vlastně jako narvat do konceptu, do představ a do toho, jak on sám by se měl jevit. Protože je plným projevením božství a spiritů, který ho obklopují. Ale vlastně každý šaman má svý vlastní nějaký duchy nebo spirity, průvodce, protože tím, že vystupuje mimo čas, tak získává tu starou paměť. A jestli víš, jak jsem ti dala tu knihu Sen... Příběh jednoho snu? Jo, ano. Tak tam je postava Bazahaji Mendes, znovu Brazilec, tak se omlouvám, dneska je to takový brazilský. To prostě mají rozjetý. A to byl vlastně lékař brazilský, který v jednu chvíli prostě seděl na své verandě v Brazílii, koukal do krásné přírody. A tak koukal na tu lunu
a byl v klidu a najednou vystoupil ze svého těla. Což je jeden z hlavních šamanských aktů, vystoupení z vlastního těla nebo i šamanský pohled koukat mimo oči. A zažil svůj život na jiný planetě v dávný, dávný minulosti. A protknul se jeho přítomnost s tou zkušeností z minulosti, která se projevila až do toho, že najednou viděl do budoucnosti a vlastního obsahu, co se bude dít v budoucnosti. A pak se stal velkým médiem a napomáhal mnoho lidem a byl pojmenován jako takový lékař chudejch, protože opravdu hodně léčil a pomáhal. A teď se mě uteklo, proč jsem to říkala, ale ty to snad chytneš. Ale počkej, já to taky chytnu. No já jsem chtěl, mně se líbilo právě u toho Chico Xaviera, říká se, že tohle ten Mendes byl jeho učitel, že to byl vlastně jeho průvodce. A když jsem viděl ten dokument, nebo on to je hraný dokument, jo, o tom Xavierovi, tak mě tam byla jedna jediná věc, která mi tam skřípla, prostě zadrhla mi. Jo. A to byl moment, kdy ty duchové mu řekli, že zemře, až budou všichni Brazilci šťastní. Ježišmarja, ano. A já jsem si říkal, ty, jako, tohle je prostě kravina. Tohle je kravina. A on zemřel, představte si, 10 minut poté, co Brazílie vyhrála mistrovství světa. Ano. Ale to je vlastně taky no, mimo ty koncepty. Jo? Jako, to je ono. Jako, to je že ono. Ten země mluvil koncept. Já jsem říkal, tak to je kravina, prostě blbost. Jako, jak všichni Brazilci šťastní, prostě, tak ten chlap je smrtelý nebo co. Jako, ne, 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 prostě vyhráli. Vyhráli prostě ve fotbale. A on mohl odejít, jo. Ale fakt po těch 10 minutách, jako po 20 minutách už by to byl problém. Už by to kleslo. Tam už by jako si vítězové říkali sakra, teď budeme muset vyhrát i to další mistrovství. Už by to nebylo to čistý ryzí štěstí. Jako. A víš, co mě s tím ještě vystupuje? A přesně to je znovu jako k těm konceptům. A moc se mě líbí, že to takhle propojujem. Že já tam mám ohromně ráda jednu situaci, kdy ten Chico Xavier letí někam na nějakou přednášku, na něco. A je v letadle. A to letadlo začne mít velký turbulence a začne padat dolů, hejbat se tohle sto. A teď všichni jako už ví, kdo ten Chico Xavier je, protože všichni už znají nějak jeho jako obličej a jakou roli nese v té společnosti. Teď co to letadlo začne hejbat, všichni začnou křičet. Ty, co jsou poblíž Chica, tak jsou víc v klidu. A najednou v jednu chvíli se stane, že Chico začne strašně ječet, strašně. Říká, pane bože, hlavně mě nezabíjí, hlavně mě nezabíjí, já to nespadne, bože, hlavně mě to nespadne. Ječí na celý letadlo, takže všichni ty, co se báli, tak jako začnou koukat, co se děje a začnou ještě víc ječet, protože když ječí Chico, tak to padá, to je jasný, to je tady jako ne. A v tu chvíli tím letadlem jako se objeví to letadlo a přichází ten jeho spirituální průvodce a říká, Chico, proč tu křičíš? A ono, protože všichni umřou. On říká, Chico, teď jsme tě nenaučili to všechno, že smrt neexistuje, proto aby si teďka tady křičel v letadle a děsil ostatní. A on se pak teda nějak uklidnil, ale dál byl jako do konce letu, byl velice nervózní. A to je ono, mimo koncepty, že vlastně ten šaman nebo ta persona samozřejmě vnímá to celý, ale přitom je tam ta malá lidská dušička. Ten vlastní životní příběh, který je někdy velice náročný sjednotit s tím, co se žije uvnitř a co je chtěný a co je po něm chtěný. A to je to, proč jsem chtěla říct o těch konceptech a i o tom Bazáji Mendes, který taky jako neskrásně svoji roli. A pro mnoho lidí v téhle době bychom řekli, co je to za šamana, když to není šaman, když dělá lékaře a blablabla, ale není to tak. Jsou to opravdu jako ty povolané duše, které jenom mění svoje působení. A my někdy se klamně snažíme jako narvat do těch našich představ, jak by se měly jevit. A přitom někdy fakt přehlížíme ty, co jsou skuteční, co nesou tu sílu ve svých očích a ve své duši. Tak tomu bych jako chtěla pobídnout, aby jsme všichni víc koukali těma spirituálníma očima, než těma fyzickýma. A aby jsme prostě nekoukali na ty koncepty, jak by se měli jevit a jak se by se neměli jevit a když na sobě něco má nebo nemá, tak tím pádem je nebo není. Jo a ona je ještě jedna věc, možná čistě jako praktická, mám dojem, že u toho Eliadoho byste se to taky dočetli. Jo, to je důležité. Že vlastně ten šaman zároveň tím, jak nese tu sílu, tak v momentě, kdy spolu bojují třeba kmeny, jo, je tam nějaký druh skutečně jako tvrdší konfrontace, tak se ví, že dokud ten šaman je nějak jako živej, tak vlastně ten kmen nezlomíte. Jo. Mimo jiný
ten pán Velryb je taky o tom, jo? Jak vlastně umírá ta komunita. Ale ten šaman tam je, takže oni úplně jako vlastně nejsou jako zničitelný. A mně se líbí jeden ten příběh, právě mám to spojený s Čapkem, protože když dneska hledáte jako šamany, tak ne, jak říkám, nenajdete, jo, mezi druhou třetí ráno na Václaváku. Ale jinak je dobrý se dívat právě na určitý, řekněme, jako duchovně význačnější lidi. A pro mě ten Čapek je přesně jako otázka, jo, jako, protože mám ho tam někde. I když vidíte věci, které napsal, jsou dost vizionářský a v tomhle smyslu právě jako nesmírně i silný. A přitom jako nějak jako není to nic okázalýho, jo? Je to takový prostě. A mám rád to, že když si ty Němci pro něj přišli, tak on už prostě byl několik týdnů nebo byl mrtvej prostě, jo. Jo, jako prostě. Máš, oni měli ty seznamy, že jo? Já jsem myslela, že řekne, že měl zabalený kufr a byl připravený. Ne, právě. Ano, on už měl zbalenou, už měl, už prostě. Už se jim mohl, jako, už se na ně mohl koukat z druhé strany. Protože to taky k tomu patří, jo. Jakoby tenhle ten typ té energie je to dobrý vědět, protože vlastně není jako to náhodou, že ve chvíli, kdy jako chcete přemoct jako jiný národ, tak musíte zlikvidovat jejich duchovní špičku a to nejsou, jako většinou ve vládě nenajdete. Jo? To bývají jiný lidi a dělají jiný věci. Jo? A mně to přijde vlastně většinou jako velmi zajímavý, tady to. Jo? Jako za A ta tradice, to se ví od nepaměti, že jestli nezlikvidujete šamana, nemůžete vlastně zlomit jako tu komunitu a naopak, bez něj oni tak trochu jsou ztracený. Jo, protože tam chybí, jako kdyby ten, jak ty říkáš, je jedno, jestli on něco dělá, říká, blabla, může sedět někde prostě a pást kozy, to je úplně jedno. Ale je tam, jo, skrze něj jakoby probíhá vlastně, jako kdyby jako i zesilovač, nebo takovej ten katalyzátor, jo, který sice nic jako kdyby nedělá, ale věci se přes něj dějou, rychlejc. Ale je to těžiště, že to prostě drží. Ano. Nevím, proč mě hodně vystupuje, jako, jo, vlastně, jak my máme tendenci hledat šamany všude v jiných krajích. A ty svoje nevidíme, že jo? A ty naše nevidíme a zároveň si myslíme, že vidím hodně ten příběh třeba z Peru a s peruánskýma šamanama, kde vlastně skoro každýho Peruance, protože já jsem hodně dlouho byla v Peru, skoro každýho Peruance, kterýho potkáte, a provolává sebe jako šamana, tak je ve skutečnosti rybář, který prostě zjistil, že ayahuasca vydělává víc než lovení ryb. A velice často vlastně si neumíme možná uvědomit, že mnoho těch jako duší šamanů prostě přešlo do Evropy nebo do jiných krajů a do Ameriky, aby mohlo podpořit ten kraj pralesný v tuhle chvíli, protože tam se dějou opravdu těžké věci a rozpadá se to a zevnitř není moc možný podpory. A vypadá to v tuhle chvíli, že opravdu jako indián, jako nějaká energie nebo archetyp indiána, fakt jako, nebo indiáni jako lidi jsou prostě na odchodu. Bohužel, protože ty, kteří zůstávají prostě v pralese jako v Brazílii nebo v Peru, tak velice rychle mizí díky tomu, co se tam děje. A možná, že právě ty duše těch šamanů věděli, že nejspíš třeba nebudou moc pomáhat tak hodně v tom kraji, ale někteří třeba přišli sem a do různých jiných krajů, aby měli možnost pospojovávat ty kontakty s těma, který mají třeba nějaký jako zdroje, sílu hlasu a šlo víc pozornosti do těch krajů pralesných, aby teď se to tam podpořilo. Tak jenom tohle z toho mě jako teď vystupuje, jak jsme mluvili. Vím, že se to zdá jako mimo, ale zároveň není, protože my často máme ten koncept, že šaman je od někud jinut a jak je oblečený, a přesto můžeme přehlížet ty poselství, které přicházejí tady z různých úst. No já jsem měl jednou, jako já myslím, že jsem to už jednou vyprávěl, ale tak se omlouvám, že to možná někdo uslyší. po druhý. Já měl jednou klienta, ještě v Praze, když jsem bydlel. A já jsem měl dojem, že to je přesně jako, že on neví, že je šamán, jo. Se říká, že je takový ten kreslený vtip, jak je večírek a tam takhle chodí lidi, pijou z těch skleniček. A tam stojí pes jako na zadních. V jedný patce drží doutník, ve druhý jako skleničku šampaňskýho. A dvě dámy ho vidějí a ta jedna říká tý druhý, on neví, že je pes.
A tenhle ten nevěděl, že je šaman, prostě jo, řešil nějaký problém. Neříkám, že byl banální, ale vím, že třeba říkal, jo, dělal grafika v nějakém časopise. A když mi to líčil, tak jsem si říkal, už tehdy jsem si říkal, ten chlap teda, to je starý svět. On mi líčil to křeslo, pak mi přinesl i fotku, jo. To křeslo byl v podstatě takovej jako wigwam. Jo, to měl, prostě on říkal, ke mně do kanceláře už skoro nikdo ani nechodí. To křeslo zabíralo půlku prostě toho prostoru a měl tam takovej svůj, jo. Opravdu to byl jako kosmická loď prostě, jo, kde on teda řídil grafiku toho časopisu. Tam už jsem si říkal, ten chlap, to není jen tak, jako jo. A říkám, a co vlastně vyřešíte za problém? On říkal, no, temnota, víte, temnota. Říkám, temnota? Co vy máte s temnotou? A on říkal, víte, nedávno jsem byl na obědě, já ani mimo tu kancelář moc nechodím, jo, ale kolegyně mě pozvala na oběd, tak jsem s ní šel na oběd, no, ale já jsem jí musel říct uprostě toho oběda. Já mám strašnou chuť vzít tady tu tušku a zabodnout jí do ruky, prostě, jo. Prý už potom ta debata neprobíhala tak jako... Tak jako flow, jo, už flow se trochu vytratilo. Mám dojem, že ona ještě trošku zareagovala tím, že jako proč mi to říkáš, jo? Proč mi to říkáš? A on říká, no, abych to nemusel udělat. Proto. No a takže jako opravdu specifický týpek a ku podivu tím, že jsme spolu takhle jako vedli nějaký ty debaty, tak jemu se ulevilo, trošku to líp začal zvládat a měl dojem, že problém je vyřešený. To často lidi mají, jo. Dvě, tři konzultace najednou, to začne trochu chápat a myslí si, že jako je to vyřešeno. To je vždycky ta chvíle, že můžete třeba počkat někdy i několik let, jo. Ale obvykle se teda dobří holuby vracejí, poněvadž problém prostě vyřešený není, jo. Rozhodně ne. A zvlášť už jenom, když si člověk myslí, že ho může vyřešit, jo. To je velice naivní. Já neříkám, že bych něco jako vyčkával, ale prostě zrovna u mě byl jeden student, který ke mně chodil na cvičnou analýzu a ten zrovna říkal, víš, já bych někdy chtěl vidět někoho fakt jako, jak ty používáš to slovo odbržděnej, víš? Já to sice vím, co tím asi myslíš, ale já jsem nikdy nic takového neviděl. A v tu chvíli mi zvoní telefon prostě. Já to vezmu. Byl to tyhle chlap, 2 roky jsem ho mezi tím neviděl a on. Prosím vás, to je šílený, všude temnota, něco strašlivého, jako, já myslím, že konec světa je tady, jako jo. Já říkám, kde jste? On říkal, byl 3 stanice ode mě, jo. Jsem bydlel ve Vinohradský vodárně, on říkal, že na Míráku. Tak mu říkám, neváhejte, přijďte hned. Říkal jsem si, takhle to, jako, pracovalo to dobře, jako, Říkám mu, hele, teď uvidíš odbrženýho chlapa. Za 4 hodiny tam byl, říkal, chudák taxikář, co ten si asi myslí, jako, a teď prostě vtrhnul. A on mi říkal, co bylo spouštěcí, jede tramvají a čte noviny. A tenkrát mám dojem, jo, přečet si, sopka někde vybuchla, zabila lidi, 1000 lidí, 2000, nevím, řekl si, no jo, zeměkoule už prostě s náma, jako, vyrovnává účty. Dobře nám, tak konec konců. To by mu ještě tolik nevadilo, ale kouknul se kolem sebe v té tramvaji a viděl, jak z těch lidí vystupují takové stíny. Směrem k němu mířejí ty stíny. Čte dál, aby odpoutal tu pozornost. A teď zrovna nějak se dočet tenkrát ten pán, co nám dneska dělá prezidenta, že je v té krabici. Tenkrát dělal premiéra, jo. A z toho vidíte, jak už je to dlouho. A on byl vždycky mistr takových jako laskavých bonmotů, to uměl. Myslím si, že ten člověk, jako když za den nenasere aspoň 100 000 lidí, tak se mu špatně spí. A i u mě se mu to jednou dokonce podařilo, když řekl, předal panu Ringo Čechovi nějaký vyznamenání a řekl, že jsme vždycky potřebovali klauna a srovnal ho s Verichem, jo, tak tam... Musím říct, zastihl mě asi na půl vteřiny fakt nepřipravenýho a opravdu jsem začal reagovat, než jsem si uvědomil, o co jde. A tenhle chlap čte ty noviny, dočte se tam nějaký bonmot tehdejšího premiéra a říká si, bože, ten idiot prostě dělá nám ostudu prostě všude, jo, aby se člověk prostě styděl říct, že je Čech.
Načež prostě koukne po té tramvaji, stíny už byly na něm, jako jo, už ho prostě rdousili. Tak utek z té tramvaje, v tom mi teda telefonoval, takhle to se líd. Teď mi to vylíčil, vychrlil a on nebyl schopný si taky sednout, jo. Chodil tam jako lev takhle v té kleci, my jsme seděli, koukali jsme na něj, nic jsme neříkali, to nemělo cenu, jo. To prostě, ten nám to řekl všechno a něco i dvakrát. Po dvou hodinách se posadil konečně na židli. Začal jako vyfukovat a já jsem si říkal, to je chvíle na kontrolního chrousta, jo. A tak jsem mu řekl, víte, nerad bych vás nějak zneklidnil, ale zlo skutečně existuje. To jste mi neměl říkat! Zase prostě, už to bylo pak jenom hodinu a půl. Ten student už odešel, ten věděl, co potřeboval, to viděl, že jo, odbrženýho chlapa. Už si to nemusel představovat, už to tam měl jako v živém přenosu. A já jsem potom, když on konečně to teda jako vyventiloval prostě po těch asi 3 nebo 4 hodinách, tak se konečně už znovu posadil, mohli jsme trošičku jako hovořit. A já jsem mu pak říkal, já si myslím, co kdybychom spolu zkusili třeba meditovat. Teď taky vylít, protože on přece neví, co je meditace. A tak to už ale naštěstí, už fakt už to nebylo tak dlouhý, tak jsem mu říkal, víte co, ne, žádný meditace, jo, pojďte tady, má takový křeslo, sedněte si do křesla a jenom seďte a nechte to bejt, já tady můžu vzít buben, trošku vám jako zabubnuju, jo. Uvidíme takhle a jenom jednu jedinou věc bych vám doporučil, ať už se bude dít cokoliv, nechte to bejt. Nechte to prostě, ať to prochází. Jsem vzal ten buben, začal jsem mu bubnovat. Zvláštní bylo, že opravdu první 4 minuty i na mě teda lehla ohromná síla nějaký, to bylo strašný až, jo. Já jsem měl dojem, že mě to srazí prostě na zem, jak to bylo intenzivní, jo. A říkal jsem si, když už jsem to doporučil jemu, budu se podle toho taky chovat. Nechal jsem to bejt. Pak se to tak jako projasnilo, bylo to už mnohem lepší a pak už jsem teda to i nechal, koukám najednou na něj, on si tam tak sedí, zavřený oči, už se usmíval a pak mi řekl, já jsem vám zažil takový zajímavý věci, já se úplně bojím vám to říct, abyste si nemysleli, že jsem blázen. Pak se zarazil a řekl, no vy to vlastně stejně víte, tak vám to říct můžu. A říkal, potvrdil teda tu temnotu, řekl, že to bylo šílený, drtivý úplně, ale že se to skutečně potom projasnilo. A on říkal, víte, já jsem na závěr takhle byl jako takhle nahoře a sám na sebe jsem se díval jako na kostru, která je z fosforu. A svítí ta kostra jako fosforem. To je Magoržina, že jo? A já říkám, ne, to je úžasný, co říkáte, protože kdybyste si přečetl tuhle knihu, jsem říkal toho Eliadeho, tak byste věděl, že to je jeden ze závěrečných iniciačních rituálů, kdy ten šaman právě už je jako tak osvobozený, že sám na sebe se dívá jako na svítící kostru. Jo? Nejste první, kdo to takhle vidí a na rozdíl od vás ty lidi předtím z toho měli radost. Protože věděli, že už jsou na tom docela dost dobře. A zajímavý bylo, že už teda nikdy nepřišel a dokonce pak za mnou poslal ještě pár lidí a říkal, oni vždycky říkali, posílá mě ten a ten a říká, že jste mu hrozně pomohl. Ale to nebylo o tom, jo. To bylo o tom, že on jenom se setkal se svojí silou, on jenom se dotknul svojí vlastní síly a pak už s ní zřejmě uměl i líp pracovat, jo. A já si vlastně myslím, že takovýhle lidi, říkám, Lucka má pravdu, proč to zrovna označovat slovem šaman, který samo o sobě už je vlastně stigma, jo, což je asi nepříjemný, ale pro mě zrovna tenhle ten chlap je jeden z těch, jo, který jako kdyby tady tak byli, trochu zakletý, trochu takový, jako nevědí moc co se sebou, ale když jako tam dojde k tomu propojení, tak to, co oni žijou mnohem vědoměji a tím pádem taky jako přínosněji, že jo, právě pro tu komunitu, jo, proto. A nemusíte o nich vědět, ale prostě něco tam je. Možná jenom vezmete do ruky ten časopis a říkáte si, to je fajn, to je hezký, jako sice teda kravina úplná, ale jako příjemně to nějak, něco z toho vane. Jo, nějaký právě ten asi duch. No tak já si myslím, že bychom mohli otevřít diskuzi. Co myslíte? Dokonce myslím, že bychom měli.
Můžu mít jeden teda dotaz? Vy zrovna ne. Ne, tak to. Mě zajímalo na začátku, jak jsme se bavili o těch šamanech, jak tam bylo procházení krize, jak tam byl ten chlápek, který měl tu místnost s tím LSD, jak když řekl ty slova s tím, že když tu krizi nechá působit, když ji jako přijme, nebo když se míň brání, takže to je jako lepší. Co to vlastně jako je nebránit se? Jako já si to snažím zpřevodovat na sebe. Zpřevodovat. Ale prosím tě. Přeházet. Vlastně mě moc jako stranou představit. Víte co, já si myslím, že to je vlastně hodně, hodně jakoby, že míříte hodně jako přesně, jo? Protože tohle skutečně je jeden z těch podstatných klíčů. Já neříkám, že je jediný, jo? Ale občas mám dojem, že možná skutečně je ten úplně nejpodstatnější. A proto jsem taky vyprávěl ten sen, jo? O tom chlapovi, který to všechno odmítal. A co to vlastně v tom snovém světě působilo? Protože já mám na snech rád, že když potkáte někoho, kdo je takhle striktní, tak to ve vás určitě vyvolává nějaký pocity, ale ten sen to ukáže v té nahotě, co se vlastně děje. Co se vlastně ve skutečnosti děje, jo? Tím, že člověk jako vytváří ty odpory. Protože já si vždycky myslím, že když budete pozorovat malý dítě, já myslím fakt jako malý, jo? Ono ten druhý, třetí rok už tam už nějaký indoktrinace prostě můžete pozorovat. A když dítě přesvědčíte, a většinou každý dítě nějak přesvědčíte, že něco je jeho. Lžička, talířek, židlička. Je konec prostě, jo. To už je ten první odpor, jo. Poněvadž jestliže přesvědčíte tu bytost o tom, že existuje nějaký majetek, říká se, že to je jeden z těch prvních klíčů, jo, který vlastně odebírá to božství té bytosti, tak pak už to prostě jako je destrukce, která pokračuje dál a dál a dál a končí kdo ví kde. Jo. To znamená, že já bych chtěl jako první říct, že odpor není něco, s čím sem přicházíme. Přicházíme skutečně z čistírny. Neříkám, že nemáme karmické sračky. Košile, kterou vyperete, mohla být pěkně zaneřáděná. Jo? A ta stopa tam jistě je. Nechci tvrdit, že jako člověk přichází jako tabula rasa. Skutečně jako si v sobě nese mnoho věcí. Ale v tu chvíli, ten rok, dva, je skutečně velmi čistý a průchodný. A když, jestli jste někdy viděli takhle malé děti, tak víte, že tam v tomto smyslu nemůžete mluvit o odporu. Jo? A dokonce tvrdím já, že příchod na tenhle ten svět není vyjádřením odporu. Kdyby totiž to tak mělo být, tak tady nejsme. Neboť kdyby člověk měl řídit jako tímhle tím pravidlem, tak proč by na ten svět chodil? Vždyť je to příšerný. Tady bejt už jenom. Jak říkám, musíte dejchat. Strašný hnus. A teď jako chci vám jenom jako přiblížit to, že jak vznikají ty odpory, postupně se je učíme, začneme je považovat za něco normálního, tak jenom jako zapomínáme na to, že tím překrýváme tu svoji podstatu. A podle mě proto Jung vlastně říká, je to jedna z jeho nejpodstatnějších definic, mluví o vzniku osobnosti, což já si třeba myslím, že skutečně mluví o tom šamanský, on to takhle nepojmenovává, ale myslím si, že v podstatě o tom mluví, protože říká, že vznik osobnosti je akt nejvyšší životní odvahy. A on nebyl moc jako intelektuálně, jak bych to řekl, že by ho zajímalo jako formulovat něco tak, aby to bylo hezký. Ale šlo mu spíš o to říct přesně. To znamená akt nejvyšší životní odvahy, absolutního přitakání tomu, co je univerzálně dáno. A každý, kdo udělá krůček tímhle směrem, tak moc dobře ví, co to jeho bytosti přináší. To, že se vzdává těch odporů. To absolutní přitakání je zároveň absolutní meta. Tam někde si myslím, že je asi ten šaman právě. Jo? V tomhletom smyslu. Ale jak když se pohybujeme někde mezi tím, tak je to... Ono se totiž zdá, že v tomhletom světě ten odpor je něco jako přirozeného a samozřejmého, že by to tak i mělo být. Ale když se pak naučíte například
něco odmítnout bez odporu, tak zjistíte, že to je velká svoboda. Já jsem teďka zažil, jsem si kupoval lístky u nás v Černošicích na vlak a já jsem nějak už odmítám prostě to nosit na tom ksichtě. Jo. Jako, občas si řeknu, jo, zkousnu to, jo, třeba skupu vánoční dárek. Vím, že tam je ten bodyguard, prostě, tak si říkám, ano, mohl bych si to nechat poslat tou poštou. Stejně na poště to zase budou chtít. Připravím se na to psychicky, těch 5 minut to tam prostě nějak mám a odnáším si ten dárek pro někoho, koho mám rád. Ale jinak to prostě nějak už se mi to zdá jako opravdu nepřijatelný. A tak přicházím k té pokladně. My tam máme 4 lidi, kteří prodávají lístky. Už je znám za tu dobu. A jeden z nich bych řekl, že zrovna je ten muž, v tomhletom případě je to muž, který běžně musí vyvolávat v lidech ohromný odpor. Jak se to tak děje, když potkáte někoho, kdo je opravdu hloupej? Ten odpor naskakuje sám. Není jenom hloupej, jo? Je vlastně velmi nevkusný. Nevadí, že je příslušník jiného pohlaví, ať si každý dělá se svým pohlavím, co uzná za vhodný. Ale nemusí to hnedka každý jako mít napsaný na ksichtě, což tenhle má. Takže přicházíte si kupovat lístek, tam sedí takovejhle člověk, ověšený prstenama a s aurou ohromné blbosti kolem sebe. A já mu říkám, na hlavní nádraží zákaznickou 25%. A on říká mně, musíte si nasadit roušku. A já mu říkám, to nemůžu. Já totiž potom hned omdlívám. Nehne brvou a říká, to mě vůbec nezajímá. Musíte mít nasazenou roušku. Já vás taky nemusím obsloužit, mi říká, už mi jako vyhrožuje. A já samozřejmě, jak říkám, už vím dlouho, že je takovej dle, takže mě to nepřekvapuje. Jo. Spíš mě překvapilo, že jsem ho tak dlouho tam neviděl. A tam byly ty jiný, normálnější. A říkám mu, pane, mezi mnou a vámi je centimetr tlustý sklo. A vy taky máte na obličeji roušku. Skutečně se cítíte ohrožen? Schválně jsem si řekl, položím ti tu otázku, kamaráde, tak, aby pokud by si chtěl na ní reagovat, tak budeš muset tím závitem hejbnout. Samozřejmě, že k tomu žádná ochota nebyla. Podal mi jízdenku, řekl 29 korun. Já jsem mu dal 100 korun a řekl jsem 30. A on mi vrátil 71. Od takový špíny si nevíme ani korunu. Ale nejlepší na tom bylo, že když jsem pak odcházel z té místnosti, tak tam byly 2 dámy staršího ročníku. 70-75, obě samozřejmě velice pečlivě zabalený do nějakých skafandrů. A když jsem kolem nich procházel, tak uskočili, až kam stěna dovolovala. A ta jedna řekla, nehodlám chcípnout kvůli nějakým odpíračům. A můžu vám říct, že jsem měl jako velkou chutí říct, stejně umřete, paní. Věřte tomu, jako. Ve vašem případě už to nemusí ani dlouho trvat. Vy sama svůj život zkracujete každou svojí takovouhle myšlenkou. Ale zdálo se mi to nepřípadný a můžu vám říct, že jsem byl vlastně v něčem velmi rád, že jsem nepocítil ani stopu odporu. Ani stopu. A právě, jo, že ono je to, totiž je velmi těžký, ale je to velmi užitečný setkávat se tady s tím, protože to si, tam si to můžete testovat, jo, co se ve vás vzedme, jaký emoce, jak máte chuť právě něco tak jako trošičku ještě k tomu jako poznamenat, nezůstat v těch svých hranicích, udělat ještě zbytečný krok navíc. A to všechno je skvělá alchymie. A jako říkám to proto, protože i v tom, jak jste položil tu otázku, je vidět, že vy to víte. Jo? Že když ten odpor ve vás je, že vy víte, že si tím sám ubližujete. Jo? Každý to vlastně někde v sobě ví. Jenom se mu zdá, jak jsme naučení, na takovou tu cestu automatickou. A
když chcete, aby odpor vás neovládal, tak je to vlastně to, co, o čem tady mluvila Lucie. Člověk musí být právě hodně bdělej. Protože ten odpor tam naskakuje jako naučený. Ale když jste bdělý, tak on sice se tam někde je, čeká samozřejmě na svou příležitost. A jistě potom doma s manželkou je to těžší než s paní na nádraží nebo s nějakým prodavačem lístků. Tam se odpory objevujou intenzivněji a hlouběji, ale tam se člověk může potom lépe připravit na ty prodavače. A já bych tomu ještě doplnila, já si stoupnu, protože tě jinak nevidím. Ty si to řek, víš, tady se tak blbě stojí, ale já jsem to chtěla zkusit celou dobu si postavit, ale... Parádní. Ale já myslím, že ve skutečnosti to není jenom o tom, jako odevzdávat to, odevzdávat se a, jo, a nějak to pouštět a otvírat se. Ale zůstat bdělej v tom, že se neustále uvolňuji. Zůstat bdělej v tom, že mám fokus na otvírání se a uvolňování, protože vlastně ta protisíla pořád jde, přesně. Nechci scípnout na nějaký odpírač a nás to přirozeně dělá, protože něco zatlačí. A aby jsme nešli do úteku proti tomu tlaku, tak je zapotřebí jenom a zase. A vlastně pro mě tím pádem je to fokus, to slovo je odevzdávání. Všechno odevzdávám, protože je nějaká síla, která to ví líp. Ale ve skutečnosti ta moje lidská mysl, která tady jako dělá ten motor, pracuje jenom na tom, se neustále jako vrace do uvolňování. A tím se mě to propojuje do té disciplíny, protože ve skutečnosti to, že Chicovi Xavierovi byla řečený disciplína, disciplína a zase to třetí nauka je disciplína, je v tom, že vlastně já jsem neustále přítomnej v těch určitých jako naukách a nástrojích, který mám. To znamená, že jestliže vím, že mi funguje nástroj uvolňování se a neustálého otvírání, tak mám disciplínu na to používat. Protože vždycky mám volbu si zvolit, jestli použiju ten nástroj, anebo jestli se nechám stáhnout a zaútočím. A to je pro mě ta disciplína. Vracet se k těm nástrojům, brát je do rukou a používat je různě, i když víme, kolik někdy to práce dá. A možná pro mě, jo? Když se člověk dostává právě jako do těch odporů, tak je jako mimo to těžiště. Víš, já mám pocit, že když se uvolním, nebo že jako myslím, ne já, jako že vlastně, že, jak říkáš, že slyším tu poznámku nějaký paní třeba o tom, že se nenechám zabít, tak se automaticky staví ta síla na odpor. A že mě dělá problém jako tu sílu jako svojí rozmělení, že mám pocit, že ztrácím jako kus sebe. Staň se vůle tvá. Znáš to? Čet si to někdy? Ne. Staň se vůle tvá nemá. A jako zase, občas mi teda, procházím si tou krizí občas, že jo, takže občas mi to jako docvakne, že vlastně ten odpor mě jako vlastně obližuje. A že mi to jako trvá třeba nějaký týden, 14 dní, se jako stekám různě. A pak jako mi to dojde a vlastně dokážu ustoupit té síle, ale jako nevím, no, že to jako těžký, no. Mně vystupuje to staň se vůle tvá, nemá. A to je knížka teda? To říkal, myslím, jeden z analytiků, ne? Jeden z prvních analytiků. Jeden z prvních analytiků na takový hoře v aramejštině. My jsme si to přeložili dokonce. A na konci takového provolání říkal, staň se vůle tvá, nemá. Velký šaman. Dobrý ho studovat. Provolávat někdy k němu. Ale přímo, chce to s ním mluvit přímo, jo? Jako ty zprostředkovatele. Naučit se aramejsky, to trošku zabere čas, ale pak už to jde jak po másle. To klouže. Ale mimochodem, existuje moc pěkná studie, myslím, že poslední, kterou tady Jung zanechal, taková ta hodně jako poctivá, která se jmenuje Mysterium Conjunctionis. A on tam vlastně říká, že to dílo spočívá víceméně, pokud ho člověk teda bere vážně, v takových třech krocích, kdy jeden z těch prvních kroků je, že se člověk sjednotí se sebou. Že je prostě sám v sobě nějak sjednocený a potom ho začne zajímat ta vůle toho ducha. Potom tu svoji vůli teda
jako odevzdává tomu duchu, buď teda vůle tvá, ale vrchol toho díla spočívá v tom, když se dostane tak daleko, že ta jeho vůle a vůle toho ducha už je jako stejná. Tam si myslím, že třeba už jsou ty lidi jako ten Chico Xavier nebo někdo, jo, takový, že vlastně my sice vidíme jako dílčí potíže, které logicky vyplývají jenom z toho, že tady žijeme, jako, to je samozřejmě normální, ale ve skutečnosti ten člověk je významný tím a proto se tomu říkalo jako svatý muž. Ty indiáni vám taky řeknou, běžte za svatým mužem. Oni ani nepoužívají slovo šaman. Jo, ale svatý muž je v jistém smyslu i přesnější. Jo. Protože právě vlastně... Svatá žena jenom... Tohle nebylo moc svatý teda. Takže vlastně jakoby... mně se na tom moc líbí, že ten Jung k tomu taky dochází. Jo. Na základě studia těch alchemistů říká, pro ně nejvyšší stav byl stav, ne teda buď vůle tvá, to je mezikrok, ale to, že dosáhnu sjednocení mojí vůle a jeho. Jo, to je vlastně jako skutečná svoboda. A to je to odevzdání. Ano, ano, přesně tak. To je vzdání se těch odporů, že jo, páč. Ale přitom, ono by to jako vypadalo, někoho by to mohlo k tomu svádět. Jo, vzdám se odporu, jak se stanu stěnou ve větru se klátící, vůbec ne. Máte dojem, že jako svět vznikl z nějaký třtiny ve větru se klátící? Já myslím, že stvořitel dennodenně ukazuje prostě celkem jako vehementně svoji jako poměrně značnou suverenitu. Jo, to není jako právě nějaký jako blábol tady ten svět, když se podíváte, jak jde to slunce a takhle kolem ten měsíc a tyhle věci nejsou jako... Je to dobře vymyšlený, veď? No hlavně je to, je to perfektně tvořený. To perfektně tvořený, jo. To není jako z bláta, myslím, nebo blátivý, jo, to je jako secakramensky pěkná síla. A já vždycky říkám, dějou se tady velké věci na té planetě, ale je zajímavý, že s těma hvězdama to ještě nějak nepohnulo. Bomby tady bouchají, prostě jo. Teď se pracuje na nějakých kvantových počítačích. A hvězdy v klidu si plujou. Tak nějak. Jakoby se jich drží to netýkalo. Těžiště. Drží to, těžiště. Jsou v tom těžišti. Jasně ohraničený, jasně vymezený. Vy jste chtěla něco? Trošku to jako navazuje na toho. Když se člověk setkává s tím zlem, který chrlí člověk prostě úplně blízký, já tam prostě jsem často, tak mě totiž na tom irituje to, že ten člověk má potřebu to zlo chrlet, že to na svýho bratra a na jeho rodinu vlastně, což se má. Teď jako, když vyjdu z toho, že já se oprostím, já to nebudu, mně to bude jedno, já se na to povznesu, tak je to tak, protože já se říkám, jako on se nezmění, on jiný nebude. Nebo je to tak, že kdybych teda já opravdu ze mě vyzařovalo to, že mě to neubližuje, je mi to jedno, takže on opravdu přestane se tak chovat? Nebo se tak bude chovat dál, ale prostě jde o tu podstatu, že já to vůbec nebudu řešit, já nebudu ani řešit to, že on má potřebu chrlit zle. Já vám řeknu, jako jsem rád, že tohle říkáte, protože já když jsem říkal ten příklad s těma dvěma dámama, jo, který mluvili o tom, že kvůli nějakým odpíračům to jako nechcípnu, jo, tak ten důvod, proč jsem jim nic neřekl, spočíval v tom, že jsem ucítil ohromný soucítění se stavem, ze kterého mluvili. Opravdu nemůžu říct, že bych jich nějak litoval, to ne, protože na to... Soucítění s tou nevědomostí, s tou zhypnotizovaností, jo, jako, ale ono totiž je nutné vyjasnit si, že soucítění je něco jiného než třeba lítost nebo nějaký sentiment, jo. Jako, to je totiž, když se setkáváte s nevědomostí a budete se s ní setkávat celý život. Jo, jako na téhle planetě je tolik, že jako za kousíček světla šel bych světa kraj, jak říká pan Walker. Johnny teda, myslím. Tak jakoby ten sentiment je vždycky jako složitý v tom, že je lepkavý a ulpí na tom, kdo ho prožívá. Takže jaký je mi to jedno?
Jo, to je taky obrana. Jaký jako dostává mě to, dotírá to na mě, vnímám to ve smyslu, dotýká se mě to. Jo, to všechno vlastně jsou jakoby rezidua, které ukazují na to, že člověk má na čem pracovat. Protože není čistým soucítěním. Čistý soucítění vlastně znamená, moc dobře vím, jak se cítíš, protože mám kontinuální vědomí toho stavu, ve kterým seš. Ten stav je ve mně samozřejmě taky, jenom ho nemám takhle aktivovaný. Není to nic, jako na co bych nemyslel nebo o čem bych nevěděl. Nebudu si tady hrát na to, že jako, moje hovno prostě nesmrdí, když to řeknu jako blbě. Jo. Jako v tomto smyslu prostě jsme všichni na tom stejně. Ale tu kapacitu, kterou si ten vědomější člověk otvírá v tom soucítění, to znamená, že on vnáší to světlo a nemusí dělat vůbec nic. Jenom vlastně vnímá a soucítí s tím, kdo toto ještě nevidí, ale nenechá se zmást. Jaký jedno? Proč by mi to mělo být jedno? Vůbec mi to není jedno. Protože, jak říkám, kam to chcete odmítnout? Vy vlastně jednáte sama se sebou. Proto miluju ten příklad, který říkal Jarda, že když prostě nějaká maminka se rozčiluje na svého tříletého chlapečka, který na ní hluboce soucitně hledí, a řekne, jak se můžeš k sobě takhle chovat? To je světlo ducha, který skrze toho chlapce vstoupí. Jasně, když se na to zeptáte za 10 let, no nebude vědět, o čem mluvíte, že už bude jaký jako zastižený v programech. Ale v tuto chvíli z něj mluví čistý duch. Z něj mluví úplně čistý duch, který, jak se k sobě... Ona si myslí, že mu něco vyčítá. Ona si myslí, že ho vychovává. A on jí řekne, jak se můžeš k sobě takhle chovat? To je. Jenže co s tím ještě zase, když to má ještě ten přesah jako na toho mýho manžela, toho bratra jeho teda, který já vidím, že jemu to vadí, on to špatně snáší. A jako neví, co s tím. A jako já to nemůžu, jo, mě to... Prostě já jsem hodně ten typ, co přejímá jako to, co je u těch jejich nejbližších, u těch mých nejbližších lidí, tak já jako mám tendence to, nebo prostě strašně to vnímám. Hrozně to jako... Se vás to dotýká. Tak. A teď jako co s tím, ale... Aby mě to, protože mě to prostě jako vnitřně fakt jako... Víte co, stejně jako je těžký rozlišit mezi předsudkem a úsudkem, je velmi těžký rozlišit mezi sentimentem a citem. Ale ten sentiment vždycky je jako něco, když se jako zastaví ta voda. Začne hnít. Když neproudí, začne hnít. Cit je čistý proud čistý vody, která i kdyby do ní někdo prostě hodil nějaký hnus, tak za pár dní tam není, protože ta voda proudí. Prostě proudí. Ona ho jako na to pročistí. Když neproudí, hněje. A to je sentiment. A máme k němu sklony a dokonce ho často považujeme za hodnotu. Víte? Protože jako chudák, on se narodil mrzák. No. Víte, co bylo úžasné? Když jste to začala říkat, tak v jednu chvíli jste si takhle dala ruku na čelo. A mě vlastně po celou dobu jenom tak jako běželo v hlavě, jak někdy ve skutečnosti je opravdu těžký se kouknout těma spirituálníma očima, tím spirituálním zrakem, který nám dovoluje vidět tu skutečnou situaci, jak je. A někdy můžeme vidět velkou těžkost a hodně tíživou energii. Ale díky tomu, že se koukneme tím spirituálním zrakem, nejenom tím lidským, tak se otvírá ten soucit. Protože ve skutečnosti pochopíme z nadhledu té situace, jak zatěžující to je, ale koukáme z místa nějakého pozorovatele, nejsme uvnitř toho, nejsme zachycený. Když jsme zachycený, když jsme uvnitř toho, tak se stáváme bažinou. Když vystoupíme, koukneme se spirituálním zrakem, tak se objeví soucit. A soucit pak promlouvá, vede to různýma směrama. To je taková, bych řekla, vyšší inteligence, která je vrozená do našich buněk. Tak věřím, že třeba... Bude posilovat. Věřím, že tam je a že bude dál posilovat.
Mám pocit, že to stání je dobrý, člověče. Má někdo nějaký další? Si dal legraci. Ano. Můžeme trošku víc, prosím. Nahlas, maličko víc nahlas. Důležitá součást života každého člověka. Máme různý malý, velký krize a vlastně v těch krizích my se jakoby učíme, jak přežít. My musíme najít nějakou něco, nějakou formu, nějakou pomoc, jak to zvládnout, jak to ustát. V mém případě tenkrát tohleto byla tak veliká krize, že od té doby, kdykoliv něco přišlo, už nikdy nepřišlo něco tak velkého, tak mě to naučilo, nechci tvrdit, že to tak může mít každý člověk, ale mě třeba osobně, já se vždycky obracím k Bohu. Vždycky prostě rozmlouvám s ním. Pro mě to byla zkušenost v tom, že nepotřebujeme nějaký jakoby papeže, tlumočníky, čímž nechci nějak jako zkazovat jejich schopnosti, ale že každý člověk si může prostě napojit na nějakou vyšší vědomí, vyšší sílu. A to je právě skrze tu krizi. A někdy to může být spoustu menších krizí, někdy to může být takovou třeba obrovská krize. A už vlastně nikdy se nestalo, že bych měla nějaký jakoby zásadní problém, se kterým bych si nedokázala poradit. A to, co se odehrává teďka jakoby celosvětově, co se týče pandemie, tak já mám pocit, že to je jako, když se v tom budu snažit hledat něco pozitivního, tak je právě ta příležitost té krizi, na co se mám napojit, abych to zvládnul. Jo, a to je u každého individuální. Na podstatě téměř pomoc. Jo, protože možná, že jestli to má být náš jakoby kontakt nějakou vyšší silou, tak to vlastně musíme dokázat každý sám. Každý sám se to naučit. Nemůže nás to naučit někdo postavit. A co se týče tady ještě paní a tam nějakých jakoby nepříjemných situací, tak bych se trochu odlehčila, tak já mám manžela, který je workaholik a je hodně přetížený a o víkendu prostě, když je doma klid, tak on nemá s kým jakoby si ventilovat tu svoji energii. Takže ráno vstane a hned začne prudit. Já jsem na to lidé jako vždycky skočila. A nějak jsem to s ním řešila, úplně mě to strhlo. A jednou takhle ráno si říkám, prostě bože, vůbec jsem na to nereagovala, jenom jsem tak jako pomyslela, jako pomoct mi nějaký, protože to takhle nebude celý víkend. Za chvíli manžel telefonát, zavolal mu jeho nejnepříjemnější klient. Je to velice významný, velice bohatý, ale prostě psychicky nemocný. Manžel odešel na 30 minut, vrátil se. Plně vyřízený, mami, bez energie. A já děkuju. Klap ho věc. No jasně. Bezprostředně poprosila. To je super. Tak jenom takovou jako zkušenost jsem prostě
Šolíkovi nezasahuje, protože prostě si spoustu věcí umím jakoby srovnat. Nejsem ani na jedné straně, ani na druhé. Já si myslím, že těch cest je víc, než jsem jenom dvě. A já jsem si dokázala jako najít takovou, že mi to prostě funguje. Ale jako samozřejmě cítím, že jako spoustu lidí si musí procházet jakoby opravdu obrovskýma krizema. A nevím, jestli můžu říct, jako, že s tím tak jako soucítím, protože mě to připomíná to, co jsem kdysi zažila já. A je to opravdu strašně bolestný. Jo, než se vlastně, jakoby, než si člověk najde to napojení, aby to jakoby unesl. A ještě jedna zajímavou zkušenost s nějakým jakoby konkrétním situacím. V době, kdy jsem na tom byla takhle, tak jsem se ocitla i na psychiatrii. A tam to bylo pro mě velice jakoby zajímavou zkušeností v tom, že já jsem říkala, no ale ty lidi, co jsou tady, jsou úplně stejní jako venku. Akorát, že tady jsou nějaké obestavené zdi. A jinak to je prostě úplně stejný svět, jo. To není vůbec žádný rozdíl. Akorát tady někdo něco pojmenoval, jakože nějaké diagnózy. Ale to, co já mám venku, to je prostě úplně stejný. A mě se strašně ulevilo, protože až jsem byla venku, tak jako spoustu lidí, když jsem dřív brala vážně, že už to prostě vůbec vážně neberu, že to prostě nerozčílí. Nějaká jako reakce někoho, nebo prostě pan prezident něco pronese, nebo pan premiér, jako jo. Akorát nemají diagnózu. A naopak vlastně na té psychiatrii mi přišlo, že ty lidi si jako uvědomili oproti těm venku, mi přišlo, že vlastně mají nějakou duši, že mají nějaká zranění, že to tady je něco, co nějak funguje a moc to neznáme. A spoustu lidí venku, co mají vysoké funkce nebo takzvaně úspěšní, tak si to ještě neuvědomili. No tak to moc děkujeme. Děkujem. Já jsem moc rád, že jste takhle promluvila, protože právě když se to zašla jako líčit, tak jsem si říkal, to bych chtěl nějakou ženu, která by vám k tomu něco řekla. Jo? Tak jsem si myslel, že to je Lucka, ale ta řekla A tady bylo, myslím, dořečeno B, myslím, že i C. No. A je možná docela dobře, jenom takhle si, jako, že asi už budeme pomaličku končit, ale ono je to, já to občas říkám svým klientům a vím, že je to pro ně často těžký, protože to zase berou přes tu mysl, ale přijetí je daleko větší síla než odmítnutí. Daleko větší síla. Protože přijmout se skutečně u mnoha věcí zdá být nemožný. Nemožný prostě. Jo. A přesto, když člověk najde tu sílu k tomu, aby to přijal, tak ho to vždycky posílí. Jo, právě protože ten svět je jeden. A kam chcete odmítat věci prostě? Já jsem, když jsem před lety četl, že oni chtějí ten jaderný odpad střílet v raketách do vesmíru. Wow, opravdu? Říkal, jo, jako vážně to jako zvažovali. Tak to hejbne těma hvězdama, to ti povím. Nemysleli tak dobrou raketu, aby to odnesla dostatečně. Já nevím, jo, ale jako je to fascinující vlastně, jo, když vidíme, jakoby, kolik pošetilosti na tom světě, ale ona skutečně, když ji potom pozorujete, její kořeny jsou vždycky v tom nepřijetí. Protože když věci přijímáte, tak prostě nestrácíte žádnou sílu. Naopak těm sílu získáváte. Jo, jako z toho důvodu, že když cokoliv odmítám, tak to odmítám v sobě. Já nevím, my to často si to neuvědomujeme, ale my si myslíme, že odmítáme nějakého člověka, nebo že odmítáme nějakou věc. Ne, ne, ne. Ten můj kamarád, co mi vyprávěl o tom Jeronýmovi, tak nedávno jsme spolu mluvili a on říkal, hele, já si člověk nějak myslím, že na konci té cesty, myslím v tom sjednocení, jo, protože vlastně se pracuje, že když pracujete vědomě, tak stejně pracujete na sjednocení. Že na konci té cesty prostě nemůže být nikdo jiný než já. Nemyslel to je v tom smyslu toho ega, ale té podstaty vlastně. Jo. A proto vlastně tato cesta někam vede. Že jo. Protože samozřejmě já jako terapeut mu okamžitě musím říct, ale to už musí být na tom člověk hodně dobře, aby mohl se sebou být v míru, v lásce. A v harmonii. A ještě, aby se dobře bavil. To nebyla nějaká nuda.
Tak to pomalu uzavřem. Uzavřem. Já ještě jenom chci říct jednu věc. Ale že vlastně... Švada, počkej, něco za... Ne, počkej, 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 počkej. Co si říkají mezi dveřma? Ne, ne. Ne, já chci... Nejvíc věcí... Ano, ano. Já chci jenom doplnit tobě, že vlastně, když to přijmeme do sebe, když to přijmeme, tak až v tu chvíli máme schopnost to transmutovat, změnit to. Ve chvíli, kdy to odmítáme, tak vlastně s tím nemůžeme nic udělat. My nad tím nemáme vládu, nejsme toho součástí. Ve chvíli, kdy to přijmeme, tak konečně začínáme být zodpovědní za to, co se opravdu děje. Takže vlastně pro mě není žádná jiná cesta. Já se, to je první krok, všechno ostatní je blbost. Tam nic jiného není, protože přijetí je první pohyb, který je zapotřebí udělat tomu, abych vůbec se dostal do nějaké vztahovosti. Jo. S tím, tak jenom tohle jsem chtěla do toho dlouhého povídání tvýho doplnit. Tak pojďme ještě teda. No. Mám malou poznámku. Dvakrát zmínil pan prezident. A to, co se mi dneska dopoledne stalo, to se mi už dlouho nestalo. Protože jsem si přečetl v novinách, že pan prezident ústy svého kancléře urazil nového pana ministra zahraničí Lipavského, zesměšnil ho. A vlastně já jsem si v tu chvíli uvědomil, že dlouho vlastně mě nic tak nevykolejilo jako tato informace, protože si myslím, že nejsem politolog expert, ale že by se v nějaký zemi někdy na světě během aktu jmenování vlády stala nějaká podobná taková věc, že prezident zesměšní nějakého ministra při tomto aktu. To opravdu nejsem si vědomý, zkusím se potom podívat, jestli něco takového najdu. Nicméně prostě jsem se okamžitě sebral, napsal jsem e-mail na centrál ODS, aby konečně vlastně začal něco dělat. A skrou, protože oni nemají nic jinou možnost vlastně, co se udělat, než třeba snížit rozpočet prezidentské kanceláře. Tak to jsem jim přesně napsal a vlastně zatím jsem nedostal odpověď, tak uvidím, zkusím to ještě víckrát, uvidíte dostat odpověď, jestli se prostě nějakým způsobem pohnou ledy nebo ne. Mě jste připomněl, on se tady měl dneska objevit Milan Buchta s knihou, kterou jsme vydali, ale protože je to Milan Buchta, tak se asi neobjeví, ale vy jste mě připomněl jednu jeho historku, kdy on jako prostě vystudoval nějakou vojenskou takovou školu, což často v té době studovali mládenci, kteří chtěli hlavně odejít jako z domova. Jo. Ten domov byl jako mnohem horší než ta vojna. V tomhle případě to asi tak fakt bylo. A on potom, jako když teda doštudoval tuto školu, týkala se nějakých počítačů, počítače ho vždycky hrozně bavili, tak jako nastoupil teda k té armádě, do té služby, a oni ho dali jako hlídat nějaký muniční sklad. A on, protože to je Milan Buchta prostě, jo, tak chvilku hlídal ten muniční sklad. Jo. Nějak to tam přebhraboval se tam v těch věcech a dělal tam ty čárky, tam takhle psal. A pak se mu zdálo, že kvůli tomu on nestudoval s tím, jako ty počítače. Jo, jako, to je na něm totiž to zajímavé, jo, že vzal ten rozum do hrsti a napsal tomu prezidentovi, taky mu napsal, ještě tenkrát on má rukou, že se mu zdá trochu divný, že ta armáda jako se chová dost neefektivně a neekonomicky, proč teda jako vynakládá finanční prostředky na to, aby tady Milan Buchta se stal expertem ohledně počítačů. A jak je možný teda, že jako tohle investice teďka je takhle znehodnocovaná prostě tím, že musí hlídat muniční sklad. A že jako jenom to tak jako klade jako otázku. Člověk by čekal, že to přijde jako bez reakce, jo, ale říkal, že pochopil, že to jako něco fakt se stalo, když jeho velitel se ho zeptal, jestli jako je všechno v pořádku, jestli mu něco třeba nevadí. On řekl, ne, že všechno v pořádku, že mu nic nevadí, no ale pak ho opravdu, jako oni prý skutečně kvůli tomuhle člověku založili nějaký první jako jednotky těch počítačů v té armádě. A to se mi zdálo dobrý, jako přesně, proč by člověk měl nechávat věci tak, jak jsou? Proč bychom si nepohráli s naším světem? No, je dobře, že potom to právě, já se ještě navážu, protože ono to trošku souvisí teda s vaším dotazem, ne, ale tady spadnu. Jak vy jste řekl, že ty někteří lidi si myslejí, že můžou ten problém vyřešit, jo.
No, takže teda teď je jasný, že teda ho můžou přijmout a soucítit. Už méně jasný je, jak to teda udělat, že jo? Protože problém, že tady zlostní stařík něco vyvádí, už jsme si celkem zvykli, ale problém, když třeba máte velký se svým vlastním dítětem, tak to už je, jako pro mě tam jsou strašný rozdíly v tom, jo. Nebo v rodině samozřejmě, nebo když je to prostě politika, nebo tadyhle covid, tak prostě to jsou hrozný rozdíly, ale vlastně ty recepty jsou asi podobný, protože ono se to asi nedá úplně rozlišit, jo. Takže přijmou. No, my jsme všichni chceme vědět konkrétně. Konkrétně jak? Já vám to řeknu takhle, jo. Jako občas se snažím to vysvětlit svým klientům, mám dojem, že u jednoho jsem zachytil, že to chápal. Aspoň trochu, jo. Zkusil jsem to zase tak tisíckrát. Ale řeknu vám to taky, proč ne? Když se vám nelíbí, jak stojí hrnek na stole, tak můžete opravdu dlouho prožívat to, jak se vám to nelíbí. Ale dokud ten hrnek nevemete a nedáte ho tak, jak by se vám to líbilo, tak se nic nestane. Taky je to, já vím, že je to těžký, jo, tohle chápat. Ale prostě takhle jednoduchý to je. Je to ještě jednodušší. A navíc prostě v rodině musím teda poznamenat, že skutečně mě nějak tyhle ty věci taky moc nezajímají, co si tady nějaký pán si kazí svoje játra a nevím co všechno, protože v rodinách, kdy se do těch rodin rodíme právě z toho důvodu, že tam potřebujeme vyřešit, spíš se naučit existovat. Proto říkám, že to nejde vyřešit, jo. Ale spíše se naučit přijímat hodně silné věci. Daleko silnější. Já nevím, proč věnujeme pozornost okrajovým fenoménům, který se nás vlastně vůbec netýkají. Stejně tak, jako vlastně já souhlasím s tím, co jste řekla. Já vůbec nehodlám jakoby přistoupit na to, že budu věnovat pozornost něčemu, čemu se říká pandemie. Já věnuju pozornost něčemu, čemu se říká davová psychóza. Je to davová psychóza prostě, jo. A pokud si uvědomuju, že jde o davovou psychózu, kterou nevím někdo proč, jako si asi zkouší, co jako může zhypnotizovat, že někdo zhypnotizuje chlapa a zhypnotizuje ho tak, že židle je jeho manželka, tak všichni sedíme a dobře se bavíme tím, jak ten chlap se chová k židli jako k manželce, že jo. A je to výborný představení. A nevšimli jsme si, že jsme davově zhypnotizovaní, abychom věnovali pozornost něčemu, co je, já nevím co, ale není to pro mě nic jiného než sugestce a hypnóza prostě. A proto jsem rozhodnutý tomu v tomto smyslu, pokud tomu věnuju pozornost, tak jenom jako davový psychóze. Ale a já myslím si, že to je fakt okrajový. V tomto smyslu je to okrajový. Protože když se vám podaří přijmout v rodině věci, které se vám zdají skutečně nepřijatelné, tak uděláte sama se sebou mnohem větší krok, než prostě, když budete věnovat pozornost politické scéně, jo, která je v podstatě tady jenom na to, aby odvedla pozornost od podstatných věcí. Protože když se rodíte někam, tak se nerodíte k cizím lidem. Nejsou cizí. S nima jste nejhlouběji propojeni. A proto s nima můžete řešit věci, které s nikým jiným řešit nemůžete, protože nikdo jiný ve vás takový odpor nevyvolá. Já se pamatuju, že jednou jsme měli nějakou takovou experiment probíhal tak, že prostě byly požadovaný manželský dvojice, nebo takhle, někde byly dvojice s tím, že teda s někým budete do harmonie, jo, budete jako do harmonie. A tam byly nějaký manželský páry a ten terapeut rovnou řekl, že oni hned chtěli spolu, jo, do těch. Manžel řekl, vy ale nemůžete spolu dělat tu dvojici. Proč ne, my spolu žijeme už 35 let. No ne, protože to bude cvičení harmonie. My potřebujeme, aby mezi vámi nebyla traumata. Žádná. A ten člověk řekl, ten manžel, většinou manželka chápe rychleji, co? Manžel byl tak hezky v tom svým nějakým prostoru a řekl, ale my máme k spolu harmonii. A ten terapeut řekl, to vám neberu, že spolu jako máte harmonii, ale rozhodně mezi váma musí být velmi hluboký zranění a rozhodně nemůže nebejt mezi váma velká bolest a velký trauma.
jelikož jste manželé už teda, jak říkáte, 35 let. Proto nemůžete tu dvojici dělat. Jo, jako, ale právě proto nemusíte cvičit harmonii. Stačí, když cvičíte to soužití. Jo, to, že spolu prostě ty lidi existují. A ještě jsem chtěl říct jednu věc. Mě to velmi zaujalo, co jste řekla v tom řešit, přijmout to, co se vlastně přijmout nedá. A vím, že jako, nevím, jestli to se dá polarizovat na mužský a ženský svět, ale mužům většinou tady tu službu zprostředkovává anima. Neboť muži by rádi právě věci vyřešili a anima je nakonec donutí je prožívat. A přesně si pamatuju, když u mě byl pán, který měl manželku, dvě děti, milenku, jedno dítě. Manželka páchala sebevraždy, děti najednou ve svých 30 letech potřebovali tatínka. Milenka to brala tak, že prostě ona si začala s chlapem, o kterého se jeho rodina vůbec nezajímala. Proč teď manželka páše sebevraždu a děti potřebují tatínka? Ona by ráda svého partnera a taky, že by se celkou postarala o to dítě, které se jim tam právě narodilo. Padalo tam něco o nějakých nových dědicích nebo takovýhle jako velice zajímavý a celkem očekávatelný reakce. A ten chlap jednoho dne přišel ke mně do té ordinace a prostě sednul si a řekl: já jsem měl docela klidný život. Chalupu, kam jsem rád jezdil, lyže, který jsem miloval. A takovej fakt jako prostor. Tohle je poslední místo, kde já si ještě můžu sednout a nebejt úplně v prdeli. A říkal: já mám dojem, že jsem se odstnul v neřešitelné situaci, což byla absolutní pravda. A já jsem mu říkal: víte, proč jste se v ní odstnul? On řekl: proč jsem blbej? Já jsem řekl: ne, to není ten hlavní důvod. Ten hlavní důvod spočívá v tom, že vy jste se v té situaci odstnul, protože ji nemáte řešit. Ta situace opravdu je neřešitelná, ale vy ji máte prožít. Proto jste v té situaci. A to vám říká vaše anima. Jo? Řekl bych, že v tomhle smyslu, nevím, jak říkám, nechci úplně jenom polarizovat to na mužský, ženský, ale myslím si, že ženám tohle jde líp. Jo? Jako bejt v té situaci a prostě ji prožívat a nechat ji na sebe působit. Jo? Zatímco těm mužům to musí zprostředkovat ta anima. Ona je prostě stáhne pěkně do toho neřešitelného. Ale jinak bych řekl, že obecně to platí vlastně pro všechny, jo? Každý to jenom zažívá trochu z jiný strany. No a ještě úplně budu rychlá, ještě ta jemná hranice, ale mezi tím, že tady se nenecháme rozčílit teda s vlastním staříkem, ale zase nemůžeme dělat jakože nic, protože aby tam příště nebyl znova stejný. Bude tam horší. Nebude. Že zase nevede k nějakému nezájmu. Tak ne. Sadíme se. Klidně. Já bych vám to tak přál. Dajte si tam ženu jako my. Jak jste mluvil, že naštval 100 000 lidí, tak dneska naštval miliony. A to je vlastně i nějaké způsoby, to působí na kolektivní vědomí. Víte co, já si myslím, že bude, pojďme debatu potom už nechat potom, až to tady ukončíme. Já jsem si říkal, že bych to rád ukončil takovým vtipem, který by tohle všechno mohl shrnout. Jo. To jsem zvědavá, jak tohle všechno shrneš. Ono to na první pohled bude vypadat, že ne. Jo. Stalo se, že se ukázalo, že duše mnoha miliard lidí propadly peklu. A to z toho důvodu, že neposkvrněné početí nebylo neposkvrněné. Neboť v době, kdy proběhlo, ještě neexistovala církev, která by mohla potvrdit neposkvrněnost početí. A tak ďábel už byl připraven, ty miliardy těch duší si prostě odníst do pekla a sešli se všichni kardinálové. A byli zoufalí a nešťastní, protože přece proto jsme nezakládali církev, aby teďka vlastně ďábel ty duše všechny se sežral. A protože jsou to moudří muži, tak dlouho rokovali a přišli na to řešení.
teď už církev přece existuje. A kdyby teď došlo k tomu početí tím správným způsobem, mohli bychom potvrdit, že se jedná o neposkvrněné početí a ďáblovi bychom vyrazili všechny trufy z ruky. Pak dál přemýšleli o tom, jak by to neposkvrněné početí mělo vlastně jako proběhnout. Ukázalo se, že jediný, kdo může skutečně zajistit neposkvrněnost početí, je papež. On je přece zástupcem Boha na zemi. Všichni kardinálové se na tom shodli. Samozřejmě potřebujeme panu. Bylo by dobré, kdyby došlo k aktu pouze jednou, protože po papeži nemůžeme chtít nějakou jako extra výkonnost v tomto smyslu. Takže pana v ovulaci. Teď vysvětleme to svatému jaksi otci. Nejoblíbenější kardinál se ujal této role a dlouho mu to teda vysvětloval. Pro papeže nejdřív bylo úplně šílený, že zjistil, že celá církev vlastně vrhá křesťanské duše do chřtánu. Ďábla, to pro něj byl velký, velmi silný argument a tak nakonec řekl, tak dobře, tak jestli je to tak vážná věc, tak já bych to tedy udělal. Kardinálům spadl kámen ze srdce, protože čekali větší odpor. Odcházeli teda pro tu panu. On říká, počkejte, jenom mě tak napadlo, ona by bylo lepší, kdyby byla slepá. Slepá, svatý oče, proč? No, aby mě neviděla, mohla by mě poznat podle obličeje. To je vlastně pravda. Ale nebojte se, takovou najdeme. Odcházejí pro tu slepou panu v ovulaci. A on ještě ve dveřích říká, či jak tak o tom přemýšlím, ono by bylo dobrý, i kdyby byla hluchá. A hluchá, a to proč, svatý oče? No, mohlo by se stát, že bych mohl vydávat nějaké třeba zvuky, ona by mě třeba poznala po hlase, možná již slyšela některé z mých kázání a to by nebylo dobré, ona by to potom rozšířila třeba. Tak dobře, ano, ano, slepá, hluchá. Nezlobte se, možná i němá by měla být, to všechno by mohlo selhat tady to a aby to nemohla nikomu říct. A možná i negramotná, aby to neměla nějak jako napsat nebo tak. A myslíte, svatý oči, že tohle už by, jako, protože to už teďka jste nám hodně zúžil ten výběr. Jako. Ale najdeme. My takovou najdeme, my vám ji přivedeme. Dobře. A tak jo. Teď oni už opravdu odcházejí a papež ještě za nima. Moment, ještě vlastně taková jenom blbost jsem si vzpomněl. Bylo by dobrý, kdyby jako měla fakt pěkný prsa. Pěkný prsa, svatý oče, a to jako proč? Já jsem zvyklý. Wow. Tak přeju všem pěkný prsa.